doležela a já mu dám slovo. Tady máte na občerstvení vodu, kdyby vám vyschlo v krku zde ve Venuši a... Čekáme na povel, dobře. Okay. Takže dámy a pánové, dobré odpoledne sobotní. Byl jsem pozván na můj první Pirate.con, abych vám něco pověděl o archivech a jeho vztahu k digitalizaci. Omlouvám se, nebudu mít žádnou prezentaci, protože většinou prezentace buď rozptyluje, nebo opakuje to, co řečník říká. Aspoň taková je moje zkušenost. A dobrá prezentace dá mnohem víc práce, než to potom napsat do nějakého textu, takže já jsem si ji nepřipravil. Myslím, že na úvod budu potřeba říct, protože neznám vaše složení všech, jaké je vaše zaměstnání a čím se živíte, trošku v archivu představit jejich systém u nás, čím se zabývají, co vlastně je jejich odlišnost od jiných paměťových institucí. No a pak bych se trošku pokusil vám vysvětlit, jaké jsou současné problémy archivu, zejména tedy s zaměřením na tu kýženou digitalizaci, e-government a podobné záležitosti. Takže české archivnictví je poměrně unikátní systém, který má své základy někdy mezi roky 1818 a 1954. V podstatě to první zákonné zhmotnění systému archivu u nás je, řekněme, zhmotnění nějakých představ generací archivářů konce 19. a počátku 20. století. Nicméně je přes ten archivní systém, přestože je do značné míry dodnes poplatný sovětskému vzoru, je vysoce funkční a svým způsobem unikátní. Díky poměrně dobré péči našich předchůdců archivní teorii se podařilo postavit ten systém tak, že odolal všem změnám v 90. letech a dokonce ten obor nakopl k, řekněme, k takovému poměrně dobrému i zhmotnělé podobě, tak jak je v současné době je možné vidět. Kdybych se ptal každého z vás, jakou má představu archivu, pokud tedy se s archivy ve skutečnosti nesetkal, tak ta představa by byla určitě různá, nicméně práce českých archivů stojí na vlastně trojím pilíři činností. Já jsem si je nazval pracovně jako předarchivní, archivní a postarchivní fáze činnosti. Pokusím se to vysvětlit tak, aby jste dostali tedy nějakou představu o tom, čím se archivář zabývá, tedy že to není jak ještě řada našich spoluobčanů se myslí, zaprášený, starý, fousatý, plesnivý pán, který ve sklepení přehrabuje nějaké staré dokumenty. Ta předarchivní fáze je asi nejvíce poplatná tomu sovětskému vzoru, nicméně ukazuje se, že je to fáze dobrá, zaručuje v podstatě pravidelný příjem archiválí v současné době vznikajících. Je to vlastně péče o instituce, o orgány státní a veřejné správy k tomu, aby dokumenty, se kterými tam oni pracují, nějakým způsobem zpracovávali, připravovali, předávali do archivu a nějakým způsobem poskytovali informace z nich budoucím badatelům. V současné době platí archivní zákon z roku 2004, který jednoznačně ukládá tuto povinnost všem orgánům státní a veřejné správy, takže každý úřad v této zemi musí mít nějakým způsobem zpracovaný spisový a skartační plán, podle kterého vyřazuje dokumenty a předává je do archivu k trvalému uložení, přičemž to trvalé uložení se týká, odhadujeme to na nějaké 2-3% vůbec toho, co úřady vyprodukují. Zbytek té jejich produkce je většinou balastní materiál, který po určité době platnosti není potřeba uchovat pro budoucnost. Ta předarchivní fáze má ještě v sobě zakomponovánu určitý výkon, řekněme, vrchnostenského práva u státních archivů, kdy archivy nějakým způsobem ty orgány veřejné správy kontrolují. U ostatních původců, to znamená u ostatních producentů dokumentů, je ta povinnost minimální a žádná. Ostatní původci mají
výrazně menší povinnosti vůči budoucnosti, vůči archivu mytologické, protože žádný soukromý subjekt nelze donutit k tomu, aby odevzdával archiválie do archivu nedobrovolně. Představte si to, i vy sami jste v podstatě původci archiválí, budoucích původci dokumentů, sami píšete nějaké dopisy, maily, SMSky, všechno se dá považovat za potenciální dokument a je asi těžko představitelné, kdyby po vás stát chtěl, abyste tedy tyto vaše produkty do archivu nějakým způsobem uložili. Po přijetí do archivu nastává fáze archivní činnosti, kdy v podstatě je to klíčová fáze, kdy každý archivář je povinen, respektive každý archiv povinen přijaté archivály nějakým způsobem uspořádat, srovnat, dát k dispozici nějakému systému, zpřístupnit pro budoucí badatele a nějakým způsobem vyhotovit archivní pomůcku, která pak se stává základem pro práci veřejnosti, respektive poučené veřejnosti, badatelů i samotných archivářů. No, nejzajímavější a nejpestřejší je fáze postarchivní, kdy s těmito uspořádanými archiváliemi archivář dál pracuje ve smyslu využití informací obsažených v nich, to znamená zprostředkovává tyto informace veřejnosti, ať již sám nebo zprostředkovaně, pořádá různé odborné, vědecké a jiné aktivity, jako jsou odborné výstavy, konference, publikace, provozuje informační weby a tak dále, tak dále. V podstatě tyto všechny tři fáze by měly být v nějaké symbioze a nějakém ideálním vztahu, kdy ten archiv by měl být jakýsi garantem celého tohoto procesu a nějakým způsobem se zabývat celým tímto životním cyklem archiválu. Možná bych ještě mohl říct nějakou stručnou informaci o tom, jaké typy archiválí u nás jsou, respektive popsat tu archivní síť, což jsem na začátku nedořekl, tuto svou myšlenku. V podstatě každý územní kompetence státních archivů v naší zemi je trojstupňová, což je jeden z posledních výdobytků okresního řízení z dob Rakouska-Uherska, takže máme Národní archiv, státní oblastní archivy, státní okresní archivy, což je 80% uložených archiválí je tedy uloženo u státních archivů. Zbytek potom už jsou různé specializované bezpečnostní archivy, soukromé archivy, archivy různých firm, které mají statut veřejného archivu a které se musí akreditovat a obsahují zhruba asi 20% archiválí. V těch státních archivech tedy naleznete tedy dokumenty jak od státu, tak od veřejné správy, ale jsou tam dokumenty z různých škol, kulturních zařízení, rodové archivy, konfiskáty vlastně po roce 45 a 48, pokud nebyly restituovány. V podstatě ty státní archivy skutečně v našem případě jsou nejdůležitějšími archivy obecně. Je to v rámci Evropy lehce unikátní situace, protože ani v celém východním bloku nedošlo k tak masivnímu postátnění správy archivů jako u nás, ale po roce 90 nebyly žádné síly, které by chtěly nějakým způsobem významně tento stav zvrátit. Ono spíše nastal v 90. a raných letech nového tisíciletí přesně opačný proces, protože ty archiválie, které ještě byly v nějakých soukromých rukou, zejména tedy v nějaké bývalé firemní archivy, podnikové archivy, tak management těchto firm záhy zjistil, že archiválie mu žádný zisk nepřinesou, naopak s tím jsou spojeny poměrně vysoké výdaje, takže archivy byly donuceny ještě přebírat vlastně kolem roku 2010, to se týkalo přímo nás, jsme přebírali archivy různých bank, pojišťoven, které existovaly intaktně třeba od poloviny 19. století do současnosti a ty firmy se jich rády zbavily. Dnešní tématem tohoto jednání by měla být digitalizace. Tak slovem digitalizace se dneska zaštiťuje kdekdo a kdeco. Myslím si, že
je mnoho různých představ o tom, jak digitalizace by měla vypadat. V našich podmínkách je to jednak otázka vůbec elektronického úřadování, e-governmentu a podobných záležitostí. O té bych se tady dnes příliš nezmiňoval, protože to je otázka na samostatné sympózium. Do budoucna očekávám velmi turbulentní vývoj v této oblasti a v podstatě do dneška jsou ty věci tak trošku experiment a velká neznámá. Spíše bych se tady chtěl věnovat otázkám dalším. Z hlediska archivu existují tři takové důležité segmenty. Jednou z nich je bezpečnostní digitalizace, kdy v podstatě digitální kopie fyzického předmětu má do určité míry tvořit bezpečnostní zálohu pro situaci, kdy by se originál nějakým způsobem ztratil, zničil. Je konec konců všechno na tomto světě má svůj počátek a konec, to znamená i ty archivály, když se o ně budeme dobře starat, nevydrží nekonečně dlouho a ta digitální kopie je určitou šancí, aby maximální možná informace obsažená v té archiválii mohla tedy být využita za, řekněme, tisíce let po nás. Existuje poměrně dobrá metodika vypracovaná na to, jakým způsobem tyto digitální kopie mít a zpracovávat, a myslím si, že tady jsou archivy na poměrně dobré cestě, jak způsobem s těmi digitalizáty pracovat. Druhým segmentem problému digitalizace je zpřístupňování digitalizátů veřejnosti. Tady si myslím, že taky naše archivy udělali poměrně značný krok, byť každý archiv si tento segment řeší tak trochu podle svých možností a schopností. V současné době archivy jsou schopny poskytovat elektronické kopie archiválí badatelům buď přímo online bez jakékoliv registrace, to je u těch archiválí, které jsou digitalizované, anebo potom na vyžádání. Z těch narážíme na problém ochrany osobních údajů a personifikace badatele, což jsou otázky, kterých bych se vrátil, jestli bude ještě chvíle potom na druhé, nebo ke konci tohoto mého příspěvku. Poslední segment toho, co archivy vnímají jako digitalizaci, je, řekněme, nějaká správa elektronických dokumentů, výstavba digitálních archivů, a tady opět zase jsme ve fázi, kdy vlastně v celé Evropě nebo v celém světě toto není vyřešený problém, není vyřešený z toho důvodu, že ty změny v oblasti IT jsou extrémně rychlé, překotné, a tady není ani tak těžké nějakým způsobem digitalizované dokumenty ukládat a neustále migrovat, jako spíš ručit za jejich právní platnost, což je věc, kterou si české archivnictví tady dalo jako prioritu, není to obvyklé, ale proto řekněme u nás některé ty práce na tvorbě digitálních archivů trvají déle. Vím, že budování v jiných zemích digitálních archivů jsou formálně možná o něco dále, nicméně oni do značné míry rezignovali na autenticitu těch dokumentů a jenom prostě replikují údaje, aniž by se snažili řešit pravost a autenticitu. K těm digitálním systémům, respektive k těm možnostem, jakým způsobem přistupovat k digitálním archiválím u nás, možná bych to ukázal na našem archivu. Státní oblastní archiv v Praze je územní archiv pro hlavní město Prahu a Středočeský kraj. Nachází se teda tady v Praze na Chorovci a má pod sebou ještě 12 okresních archivů ve středních Čechách. Má vybudovaný jeden jednotný systém nazvaný e-badatelna, který
podle geografického principu je schopen, pokud daná archiválie má lokalizované území, to znamená je vázána k nějaké konkrétní geografické entitě, tak je možné ji tam dohledat a zobrazit. Prioritně jsou tam tedy hit vlastně posledního 20 letí, to jsou matriky, ze kterých se naši spoluobčané vytvářejí rodokmeny a genealogické rešerše. Nicméně jsou tam i další archiválie, které se postupně digitalizují, ale lze je tedy geograficky ukotvit. Pro druhý typ archiválií, který nemají jednoznačné geografické vymezení, a to ani pomocí nějakého širšího území, jako třeba je okres nebo kraj, tak se ty archiválie lze zpřístupňovat pomocí ukotvení na inventární číslo nebo jiný identifikační znak. K tomu slouží u nás program archivní vademecum, které vlastně pomocí archivní pomůcek jednotlivých inventářů pomůže nebo dokáže tomu badateli, který se tím probírá a prokliká, tak zpřístupnit i přímo digitalizovaný obrázek. V tuto chvíli my jsme před určitým rozhodnutím, budeme vypisovat výběrové řízení na pořízení jednoho softwaru, který by umožnil oba tyto systémy v budoucnu propojit tak, aby ten systém byl jeden, protože se domníváme, čím jednodušší a čím méně složitý systém ten badatel používá, tím lépe se organizuje. Nicméně je otázkou, je pravděpodobně, to je taková jako spíš moje úvaha o tom, co nás čeká. My starší jsme stále zvyklí pracovat s nimi papírovými pomůcky, kde je jednoznačně vidět určitá struktura, vnitřní logika archivních fondů, a spoustu věcí si z toho dokážeme odvodit, protože když ten dokument, popis, ten, který hledáme, by měl obsahovat informace takové a takové, tak člověk tuší asi, v které fázi té archivní pomůcky je, přestože tam nemusí být přímo napsáno klíčové slovo, které člověk hledá. Když to srovnám s generací mladší, mých dětí a těch budoucích, ty jsou zvyklí vyhledávat informace úplně opačným způsobem, formou nějakých dotazů do fulltextových oken, a ta struktura, která je obrovskou pomůckou pro nás starší, tak oni vůbec se s ní nesetkají. To znamená, je to zpětně tlak na to, aby my bychom přemýšleli o tom, jak de facto archiválie popisovat. Tím se dostávám, řekněme, k nějakému obecné informaci o tom, že vlastně způsob popisu archivních dokumentů je výrazně odlišný od způsobu popisu u jiných paměťových institucí. Každý z nás, jak knihovny, tak archivy, tak muzea, galerie, mají svůj jazyk, svůj vyjadřovací terminologii, své zvyklosti. Takže nějaká případná spolupráce mezi námi a jinými archivy, jinými institucemi paměťovými obecně, nejen v této zemi, je tímto vyjadřovacím způsobem trochu limitována. Ty archivály skutečně jsou velmi, velmi variabilní, nelze se spolehnout na nějaký mezinárodní popisný jazyk nebo popisný systém, takže panuje poměrně velká volnost, byť byly přijaty před 7 lety nová základní pravidla pro pořádání archivních fondů a sbírek, které poměrně významně zprecizovali a zpřesnili naše vyjadřovací schopnosti. Nicméně je to asi takhle tlustá bichle, takže i pro nás je to trošku problém to strávit a začít se tím řídit. Já se ještě kouknu, co jsem si tady pro vás připravil. Kolik máme času? 5 minut, dejme tomu. Tak. Možná ještě k nějakým legislativním omezením, který nás v tuto chvíli trápí.
Základním problémem každé instituce jsou, řekněme, lidi, peníze a legislativa. Peníze jsou, nikdy jich není dost, takže to asi nemá cenu moc komentovat. Lidi je problém ve smyslu dvojím a souvisí to i s tou legislativou. Archivy, státní archivy tedy jsou součástí státní správy a tudíž se na ně vztahuje zákon o státní službě, což je poměrně komplikovaná věc, která relativně banální věci jako přijetí nového zaměstnance poměrně zbyrokratizovala silně. Takže my se dostáváme kolikrát do poměrně složitých situací, když potřebujeme sehnat daného člověka, přestože na něj máme volné místo a peníze. A zároveň ta, řekněme, státní služba vzala takovou pravomoc z těch jednotlivých archivů rozhodovat si o složení svého týmu na v podstatě až přímo vládu, která vytváří systemizaci státní správy, včetně tedy uklízeček v archivech, což je poměrně komplikovaný proces. Takže z toho vyplývají naše poměrně obtížné těžkosti v posledních letech. No a zdaleka největší problém, se kterým se potýkáme, není překvapivě autorský zákon a ochrana práv autorů, protože naprostá většina archiválí nemá autora, respektive je úředním dílem, respektive autor je dávno mrtvý. Samozřejmě jsou výjimky archivů, které typu literární archiv Národ památníku národního písnictví, kde to pro ně je klíčový problém, ale pro tu naprostou většinu archivů to problém není. Nýbrž problémem se ukazuje čím dál tím větším ochrana osobních údajů. Ochrana osobních údajů je dle mého soudu přebujela nebo přemrštěná v tom smyslu, jakým ho potvrdilo v podstatě to nařízení GDPR, které zase přineslo, aspoň v tom našem ohledu, nárůst byrokracie, takže jsme opět o něco méně mohli se věnovat vlastní práci, ale pro tu klíčovou komunikaci s veřejností do budoucna ta ochrana osobních údajů bude znamenat komplikaci. V tuto chvíli platí výjimka archivního zákona, že ochrana osobních údajů se týká pouze žijících osob a archiválie jsou přístupné pouze starší 30 let. Obávám se, ale ten trend je jednoznačný, že ta ochrana vztahující se pouze na žijící osoby může být prolomena. V současné době probíhá několik pokusů soudů s nejasným výsledkem a tím pádem, kdybychom my se měli zabývat i právě osob nežijících, tak potom není přesně stanovená, řekněme, hranice, kam až může ta ochrana pokračovat a jakých údajů vlastně de facto se může týkat, protože přísně za to potom každý osobní údaj typu narození císaře Karla IV. Je osobní údaj, který by měl být chráněn a měl by být zveřejňován. My bychom spíše přivítali dvě věci jako archiváři, kdyby jednak to břímě povinnosti bylo přeneseno na toho, kdo se s tou informací seznámí, protože de facto situace je taková, že my bychom měli předtím, než půjčíme badateli jakoukoliv archiválii, přečíst, a to jsou třeba opravdu hromady textů, který, jestli tam není nějaký osobní údaj, pokud tam ten osobní údaj je, tak bychom měli správně zjistit, jestli ten člověk žije nebo ne. Pokud žije, tak je v naší povinnosti ho oslovit a vyžádat si jeho souhlas. To je proces v konkrétním případě, už jsme to taky několikrát dělali, na řadu měsíců, takže ten žadatel, badatel, který třeba tu informaci potřebuje z nějakých, ne zcela jenom zájmu, ale třeba mu vázne na to nějaké práce navazující, tak potom je opravdu půl roku vyautován a čeká se tedy, než proběhnou všechny procedury a může mu být ten údaj předložen nebo ne. Přičemž chrání se i takové, podle mě, zbytečně, respektive nevinné a nezneužitelné údaje, jako kde kdo bydlel třeba v roce 1960, nebo řekněme, jeho datum
tom narození, což jsou věci, které opravdu v mých očích nemohou nikomu uškodit. Takže bychom přivítali jednak to přenesení zodpovědnosti na toho, kdo s tím údajem dál pracuje a jestli ho třeba on zneužije nebo ne, protože to samozřejmě trestné by mít mělo zneužívání dat, nikoliv jejich poskytování. A druhou věcí, potřebovali bychom také stanovit nějakou přesnou hranici. Přibližím to na příkladu, každá obec vede v České republice kroniku, povinně už od roku 1921. Ty kroniky jsou vesměs digitalizovány, ale nemohou být zveřejněny do současné doby. Většinou se končí preventivně v roce 1939 právě z důvodu ochrany osobních údajů, protože do těch kronik se zapisovaly, mají být skutečně kroniky, údaje o tom, kdo se kde narodil, kde kdo bydlí, jak kdo si kdo postavil, jaký barát. A to všechno jsou tam samozřejmě fotografie s popiskama, takže ty lidi jsou identifikovatelní, fotografie taky osobní údaj. Takže to jsou všechno věci, které vlastně de facto by neměly být zveřejňovány, pokud ty lidé nejsou bezpečně mrtví. Bychom potřebovali dát přesnou hranici, třeba plácnu, 70 let od vzniku je ta archivá, je volná, ať je tam, co je tam, pokud tam není vyloženě nějaká intimita. Tak to je asi takový náš v tuto chvíli nejpalčivější problém, co já vidím, dámy a pánové. Asi. Samozřejmě, jsem připraven. Já jsem se chtěl zeptat, pojďme se podívat na perspektivu dalších třeba 50 let. Vy jste tady v tom vašem příkladu povídal o tom trendu zahraničních archivů, kde v podstatě jdou na informaci obsaženou, nikoliv na autenticitu dokumentu. A já pořád, že jo, všude podepisuju papíry, nicméně každý dokument, skoro, co vyprodukuje státní správa, má ten svůj elektronický původ, byl napsaný v nějakém editoru, jo, ta rada má nějaký zápis, je tam nějaký stenopis, když se někde ustanovuje třeba nějaká nová radnice, všechny tyhle ty dokumenty jsou a priori, vznikají v elektronické podobě. Dá se zvažovat, že vlastně s postupem té digitalizace ty archiválie by nebyly postdigitalizovaný z těch papírových dokumentů, kde existuje nějaká jeho fotokopie nebo sken, ale už by se pracovalo na tento dokument je autentický, protože má elektronické razítko a elektronický podpis a vlastně odpadla by ten krok toho převodu papírového dokumentu. Je podobnou věc, že budeme vlastně řešit v sekci knihovny, možná tady dokonce, zda vlastně předtím, než kniha, která nemá e-book verzi, ale existují před tiskem její data, jestli pro účely vlastně budoucí generací vytváření té archiválie literární by nebylo od věci poskytovat vlastně ten zdrojový dokument s tím razítkem, aby nedošlo k jeho změně, byl podepsán, vlastně úředně ověřen v případě státní správy. Děkuju. Já s výhradou toho, že nejsem odborník na e-government, ještě ten klasický archivář, a nicméně spotkávám se s tím, tak chci říct, že minimálně to už dávno probíhá. Existují elektronické systémy spisových služeb, které elektronické dokumenty vůbec není potřeba je převádět do papírové podoby a úřady mezi sebou jsou schopny komunikovat výhradně elektronicky. A k nám by se to mělo začít dostávat v této chvíli. Dobíhají skartační lhůty u těch prvních nejstarších elektronických dokumentů. Začíná se zprovozňovat Národní archivní portál pro Národní digitální archiv, pomocí jehož by tedy ty dokumenty zároveň se staly archiváliemi a zároveň prošly do toho Národního digitálního archivu, který je jeden pro celou státní archivní síť. Nemá cenu je budovat v každém kraji, protože je to drahé. Takže tento proces existuje a probíhá. Problém je ovšem, že ty podpisy a razítka, pečeti mají jenom časovou platnost a jsou platné pouze po dobu, pokud existuje ten, kdo je vydal, respektive nějaká autorita, která stojí za nimi. A my tady pracujeme v orientu ne 5, 10, 15 let, ale řekněme 500, 1000, 2000 let a pro mě je pořád tak těžko představitelné, že ta autenticita vydaná někým na jeden rok může tuhle dobu přetrvat. A možná mám buď špatnou představivost, nebo moje vzdělání není dostatečné v této oblasti, jsou na to jiní, kteří na tom pracují a věřím, že nějakému řešení
dospěch. Já osobně bych se spíš spolehl na to, že autenticitou bude to, že je to v tom archivu a vložené. A to samo o sobě musí těm našim potomkům stačit. Dařili certifikovanou kopii a za to neustále dali další a další autoritu, která ten dokument bude považovat za pravý. Ale jako to je laický můj soukromý názor v tuto chvíli. Díky. Dobrý den, já jsem Josef Komos ze spolku Wikimedia a chtěl bych se zeptat k tomu, jak jste říkal, zpřístupňování veřejnosti. Vy sám jste říkal, že většina toho, co máte, už tam prostě ty autorská práva nejsou, nebo už jsou, je to úřední dílo, nebo už ty autory už jsou dávno mrtví. Ale přesto, když to prakticky vidíme, tak jak vidíme tu velkou tendenci archivů, když to zpřístupňujete veřejnosti, tak jako tím to je prostě jako znepřístupnit. Prostě typicky fotografie se naskenuje, víme, že to je fotograf, který je už prostě 70 let mrtvý, ale dá se tam prostě logo toho archivu, aby to náhodou se nemohlo nějak využít. Jako mě zajímá, jako, já chápu ten strach z toho, když to prostě je chráněno autorským právě, ale prostě pokud není, tak prostě mi přijde zvláštní, jako ten důvod, jako proč, jako určitě je to v různých archivech různé, to jako já netvrdím, že zrovna u vás to je, ale jako prostě obecně jako ten jako strach z toho, že náhodou prostě by to veřejnost mohla k něčemu použít. A já to prostě nechápu. Děkuju, to je poměrně závažná otázka. Já myslím, že se střetává tady dvojí mentalita, jak mezi archiváři, tak mezi dalšími lidmi, kteří s tím mají co dočinění. Primárně státní archivy nesmí nic vydělávat, to znamená, nesmí poskytovat za úplatu věci, které už jsou jednou pořízeny, proto v podstatě my, náš konkrétní archiv nemá žádné vodoznaky, dovoluje lidem stahovat si věci z webu, nedělá žádné překážky, pouze v případě, když je to přímo na objednávku něco, co digitalizované není, tak za to chceme nějakou úhradu. Ale jsou archivy, máte pravdu, které si pořád myslí, že to je jakoby majetek toho archivu, kterým jako nesmí být nijak nakládáno bez vědomí a souhlasu, což je poměrně hluboce zakořeněný, ale podle mě poměrně hloupý názor. Je to podle mě otázka nějakého budoucího vývoje, který zase, kdybyste se podíval do minulosti a 17. kolem roku 2000 a 2019, tak je výrazně jiný, výrazně vstřícnější vůči veřejnosti a myslím, že dalších 10 let se to změní úplně. Takže skutečně jenom ta administrativa spojená s tím, že bychom měli každému badateli dávat souhlas s tím, že to může publikovat, může použít na své stránky, je tak frustrující a nepříjemná, že když to dáme všem zadarmo, tak de facto ušetříme. To je můj osobní názor. Děkuji. Jsem moderátor. Odešel moderátor. Já si dovolím vyzvat k poslední otázce. Pokud není, tak jo, prosím. Třeba vzhledem k identifikaci určitých osob a mám dojem, že tady nastal takový myšlenkový zkrát, že se identifikátor osoby nahradil heslem. Jo. To rodné číslo je v podstatě identifikátor. A ty údaje o těch osobách by měly být přístupňovány přes nějaký hesla, které pochopitelně mají udržovaný v tajnosti. Ale tím, že se to rodné číslo prohlásilo jako heslo v podstatě k té osobě, tak se znemožnila jakákoliv identifikace a propojování databází, jo, což je zkrátka nedomyšlenost, jako bych řekl, principiálního rázu, která vznikla před 10 lety. Dobře, no já to říkám, tohle to už jsou věci de facto mimo archivnictví, ochrana osobních údajů. Můj dojem z toho celý je, že místo, abychom chránili soukromí lidí, tak chrátíme nějaké údaje, které jsou do značné míry neškodné.
A místo abychom trestali ty, kteří údaje zneužívají, kteří nás obtěžují nebo dokonce přímo konkrétní osobu poškozují, tak trestáme sami sebe nárůstem byrokracie a psaním jalových nebo pustých textů, které musíme neustále podepisovat a odklikat. Jo, tak my teď tady vyhlásíme 10 minut pauzu, nebo já nevím, jak jsme na tom s časem, jsme ve zpoždění, vedle je teď taky krátká přestávka, takže teď tady je 13.27, tak ve 40 bychom tady začali, vedle už hraje selektor Boldrick, dejte si tam občerstvení, kávu a ve 40 tady budeme pokračovat s bodem knihovny, jo. Takže asi tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, bude to dobrý takhle? Jo? Jo, to stačí. Ne, my vedle jsme tedy, tak já nepotřebuji mikrofon. Potřebujete se natáčí, ne? Natáčí. Natáčí? Tak my jsme teď vedle zahájili ten blok na hlavní stage. Tam jsou teďka, je tam pan Čečedle, muzea a galerie a tady budeme pokračovat tématem knihovny a tady bude Lidie Franka Bartošová. Prosím. Děkuji za uvedení, dobrý den všem. Jo. Omlouvám se, že budu sedět, mě to hodně pomůže a vám to snad neublíží. Tak to ještě není začátek prezentace, to jsou moji oblíbení informační specialisté. Já si tam dojedu. To ještě byly knihovníci Kůl. A tady je pětka. Pamatujete si někdo pětku? Číslo pět žije ještě? Já jsem to zkoušela na naše studenty v knihovně ČVUT a musela jsem jim to vysvětlovat a cítili jsme se všichni trapně. To vám pak Honza, jo, to já si pak představím ještě. Úplně jsem prezentační profesionál. Tak, já vám představím teda náš tým. Tohle to je Mimi a Yunis. Prezentují absurdity autorského práva. Spousta komiksů vychází takových. Jdeme dál, už asi neuvidíme. Tak to jsem já, Lidie Bartošová. Jsem knihovnice v procesu, chodím do školy a pracuji v knihovně. Jsem zastupitelkou na Praze 2 a mám za sebou kolegu, jo, za Piráty, a mám za sebou kolegu z knihovny ČVUT, to je skutečný knihovnický profesionál. Nerad se fotí, ale třeba ho přemluvíte. Nemusíš si sem sedat, nenech se. On pak něco, až přijde jeho čas, tak vám něco řekne. O tom, proč nevíme, co to je číslo pět, že někteří. Proč to dělám a kam to povede? O tom jsem uvažovala, proč bych já jako člověk, který není profesionální knihovník, měla vykládat dlouholetým profesionálům něco o knihovně, tak jsem uznala, že to není úplně dobrý nápad. Takže vás nebudu uvádět, rozhorčovat nějakými svými tezemi o knihovnách, ale jaký by mohl být můj přínos, tak to je ten z pozice člověka, který je nějakým způsobem aktivní na politické scéně nebo aktivista a sleduje ten informační věk, vnímá z pozice toho neprofesionála, toho občana a pak teda toho zastupitele. A říkala jsem si, že by byla zajímavá linka spojit
aktuální společenské výzvy, jak je třeba reflektuje OSN, jak je reflektuje Pirátská strana a jakým způsobem by to mohlo jít dohromady s knihovnami. Jestli si něco navzájem můžeme dát nebo pro sebe něco udělat, jestli tam je nějaká role knihoven a jaká v tom je role Pirátské strany. Jestli máme třeba nějaké společné cíle. Jo. Otázka je, a to se mě překliklo, co ovlivňuje naši sdílenou realitu, v čem žijeme. Kromě vztahů, bezesporu, jsou to různé faktory. A tak nějak jsem si pomohla Marshallem McLuhanem a vykrystalizovali mi z toho tři faktory, jako politika, technologie a kultura. A jejich prolínání a přerámování naší reality. A ten Marshall říká, že každá technologie přináší nejen nový obraz, ale vlastně i nový rámec, nějaké nové paradigma a nějaké nové metafory. A že vlastně třeba i metafory té politiky a ty, které přináší nové technologie a kultura, to, jak akceptujeme to, co nám třeba přináší nové technologie, tak jo, že to je velmi zajímavé, teda ty rámce, ve kterých se pohybujeme. Docela zajímavé třeba sledovat diskuzi o užití technologií ve válečném průmyslu, třeba válečných dronů. A to, jak se to vlastně, jak se to prezentuje společnosti a to, jak to ta společnost přijímá. Tak našla jsem skvělou agendu OSN, která byla schválená v roce 2015. Je to agenda 2030, agenda udržitelného rozvoje. Schvalovali jsme ji v Čechách v dubnu 2018. A ten obrázek, to není mapa, to je suchá půda. A ta agenda nějakým způsobem reflektuje situaci, ve které žijeme. Nějakým začíná tím, že popisuje, že žijeme v době, kdy je spousta vážných konfliktů, socioekonomická nerovnost, informační chudoba, válečné konflikty. A tak jakoby přiznávají, že to není úplně ideální na mnoha frontách. V podstatě to není jako překvapivé v tomhle. A v tom dokumentu je 17 cílů, které obsahují také jak nám familiární věci, o kterých nemůžeme říct, že bychom byli proti. Je to skvělé třeba právní stát, znalostní ekonomika, férové zaměstnávání, férové podmínky, kultura nenásilí, a dostupné bytové podmínky a tak dál. Důvěryhodné instituce. Co je na té agendě zajímavého a proč jsem si ji vzala k ruce? Je to, že ona spojuje kontextuálně všechny oblasti, jak environmentální, tak sociální a ekonomickou. A chápe a zdůrazňuje a projevuje se v ní, že jedno nelze oddělit od druhého. Nemůžete řešit bezpečnost a neřešit to, že lidé nemají kde bydlet. Stejně tak nemůžete řešit bezpečnost a neřešit vzdělávání. A třeba čtvrtý bod je celý věnovaný celoživotnímu vzdělávání, podpoře vzdělávání. A vlastně ty velké věci, jako je hlad, to, že nějakým způsobem si ničíme prostředí, ve kterém žijeme, to, že lidé žijí v místech, kde trpí velkým deficitem nějakých demokratických nástrojů. Takže že to je něco komplexního. A opravdu v každém tom bodě se tam nějakým způsobem objevuje právo na informace, svoboda informací, potřeba aktivní občanské společnosti a potřeba vzdělávání. Takže najednou oblasti, které mohly být dřív vnímány jako nějaký okrajový, jako něco, co budeme řešit, až vyřešíme bezpečnost, něco, co budeme řešit, až vyřešíme ekonomický růst a potřebu nějaké prosperity, tak najednou je to vnímané, že to navzájem souvisí a nelze to oddělovat.
a staví to třeba vzdělávání jako na první místo, jako na strategický nějaký bod, na strategickou záležitost, který se máme věnovat, když chceme řešit věci, které nás jakoby akutně pálí a které třeba znamenají nějaký rozklad naší společnosti nebo prostě jako, který mají katastrofické následky. Takže to se mi líbí. A je to tam jakoby jmenované, že je to vyloženě nový pojetí, že dřív takhle ty dokumenty nevypadaly a je to v tom převratný a nový. A já myslím, že je to něco, o co se svým způsobem můžeme ideově opřít. Samozřejmě je to prostě ideový dokument a třeba v té české podobě trošku ztrácí toho ducha, jak jsem početla v té původní verzi. Tak tady jenom lehce projedu pirátskou agendu, která je dost podobná tomu, co zmiňuje Agenda 2030, skrze různé programové body a ta odvětví a ministerstva se prolíná potřeba svobodné, vzdělané a digitálně propojené společnosti. Všude na nějakém úrovni narazíme na to, že potřebujeme celospolečenskou diskuzi, že potřebujeme participativní rozhodování, že potřebujeme transparentní procesy a potřebujeme zachovávat a rozšiřovat svobodu, studovat, zpracovávat a šířit informace. Akorát prostě to nestačí si napsat ideový dokument. Vy potřebujete, aby se ty věci staly. A to prostě ten ideový dokument nemá tu moc. A jsou to prostě vodítka. A uvést je v život stojí nějakou námahu, nějaké angažmá. Ve fyzickém světě a v politice. Jo. Takhle vypadá shromáždění OSN, takhle vypadalo v New Yorku. Slavnostní, muselo to být skvělá událost, to musí být. Já jsem nikdy nebyla na shromáždění OSN, ale dohadovat se o tom, že chceme mír, musí být skvělý zážitek. Trošku mě napadlo, že to vypadá jako si scénu, ale to bych asi neměla říkat. Tak tady je další obrázek z té samé události, 2015. Byla ještě nějaká slavnostnější asi verze. A takhle to vypadá v ulicích, když hájíte zájmy, plány a strategickou agendu OSN a bojujete za svobodnou společnost. Tady šlo zrovna o smlouvu ACTA, kde šlo o svobodu odkazovat. Odkaz není zločin. Musíte si třeba pořídit megafon a stát někde v ulici a něco říkat. A někdy je vážně zima. Když jsme demonstrovali proti ACTě, tak bylo minus 20 stupňů. A hodně dlouho to vydrželo. A někdy není úplně zima. A někdy přijde i někdo slavný a podpoří vaší akci. Doufám, že poznáváte. Tak a my jsme nezůstali u pouličního aktivismu a jsme ve sněmovně. A navrhujeme, zamezujeme, prosazujeme a zase navrhujeme. Tady jsou různé odkazy na tiskovky asi z posledních několika, třeba dvou měsíců, možná ani ne, které se týkají data retention, vlastně možnosti uchovávat a nějak využívat data lidí telekomunikačníma společnostma, voda právo na digitální službu. To teďka získalo dost podpisů na to, aby to bylo zanesené do legislativního procesu s tím, že by to mělo nějakým způsobem být přijato do toho velkého plánu digitalizace Česka. A tady jsou další návrhy nebo úspěchy nebo částečné úspěchy, ale tlačíme tato témata, která se týkají informací a práva na informace. Jako třeba právo na informace, výborný informační příkaz, kdy instituce vám prostě musí podat informaci, na kterou máte právo. Doteď to bylo velmi těžké vymáhat informace z institucí. Nebo zavádím otevřeného softwaru a tak dál. Jedeme dál. Jo, no a někdy se to nepovede.
jestli jste tady byli ráno, tak David František Wagner mluvil o novele autorského zákona, konkrétně článku 13. Tady je vtipné video, ten shot z toho videa. A jestli bude ten čas, tak si ho puste. Já myslím, že nemáme čas a máte určitě spoustu zajímavých připomínek k tomu, co říkám. Jo. Jo. Takže já jsem nějak jako nastínila, že tak krásně souzníme s tou agendou 2030 a že Piráti teda dokázali být v té sněmovně a prosazovat tu agendu, ke které jsme se upsali a které věříme, jako že to má smysl. Akorát my jako děti sítě, z děti sítě, jestli znáte ten manifest polský z roku 2011, myslím, tak tahle subkultura je poměrně malá a mám takový pocit, možná není jen můj, že se moc nerozrůstá a rozrůstat nebude. A abychom nezůstali jako ti divní, kteří chtějí věci, které vůbec nikdo o ně nemá zájem. A abychom měli sílu vlastně prosazovat to, čemu věříme. A dojít k nějaké svobodné, vzdělané a informované společnosti. Tak potřebujeme spojence. Úplně jako strašně moc potřebujeme spojence. Protože když není poptávka občanské společnosti po demokratických nástrojích, tak se to strašně těžko prosazuje. Prostě nás je pár set a potřebujeme, aby tady žila nějaká kultura občanské společnosti, která tohleto chápe, vyžaduje, rozumí tomu jazyku. Protože já věřím, že demokracie je svým způsobem jazyk. A když ho člověk neumí ho používat, tak o něj asi nestojí a nebude za něj bojovat. A nebo když vlastně nevíte, jakým způsobem se domoci svého práva, tak můžete mít zatraceně špatný pocit, že v té společnosti nedokážete žít, nedokážete si se domoci věcí, které potřebujete, nedokážete naplnit své potřeby, že té společnosti nerozumíte, že si nesouvisíte a že může vás to dovést k tomu, že začnete činit třeba proti ní. Už se dostávám pak k nějakému třeba extremismu, ale myslím, že to je něco, o co bychom měli stát, abychom se učili a abychom toho vážili, abychom to rozvíjeli, aby to bylo součástí naší kultury. Jo, knihovny. Tady mám Alvina Toffler z knížky Powershift. Knowledge is the most democratic source of power. Nechci úplně říkat, co jsou knihovny nebo co mají být knihovny, protože to vy víte líp. A teďka přijde za chvilku Honzu včas a já to jako udělám takový most. Tak já jsem si tam vymyslela nějaké svoje teze, jakože knihovny mohou být mikromodelem ideální společnosti, centry kultury a vzdělávání, jakási laboratoř inovací, že je tam prostor pro to dělat chyby a zkoušet nové věci. To by bylo krásné, kdyby to tak bylo. Jo, a moc se mi líbí třeba, co funguje v některých knihovnách, že opravdu ta síť knihoven tvoří síť nejbližších dostupných služeb veřejnosti. A můžete se tam zařídit, já nevím, řidičský průkaz a objednat si svatbu. To úplně nevím, jestli máme chtít teď hned, ale říkám si, že by bylo třeba hezké mít v knihovnách checkpointy. A nebo aspoň prostě informační službu, kde když se něco potřebujete dozvědět, potřebujete poradit, tak můžete do té knihovny přijít a tam se vám dostane pomoci. Tak a pak jsou tam body jako knihovna jako prostor, myšlenka a služba, nebo mezi a subgenerační mediátory a nějaká potřeba proměny specializace knihovníků, jenom kyberknihovníci, to je moc hezké spojení. A vize informační a vzdělanostní společnosti a asi to nějak souvisí i s tou pětkou a nevím, a já předám slovo Honzovi a moc jsem ti nepomohla mostem, ale se určitě poradíš. Tak teď trochu z knihovnického světa.
Takže dobrý den. Já teda nejsem úplně plnohodnotný knihovník, spíš jsem vedený nebo označovaný jako blended librarian, protože částečně pracuji na knihovně a věnuju se i vzdělávání, hlavně teda vzdělávání přes internet a s využitím technologií. A na začátku jste viděli to číslo 5 z filmu číslo 5, že? A to je taková docela zajímavá ukázka, protože když si to ukážeme my dva na přednášce, tam číslo 5, který čte ty knížky strašně rychle, tak se tomu zasmějeme. Když to ukážeme studentům dnes, tak se na to kouknou a řeknou si, co to je za starýho robota a vůbec to je z nějakého filmu. A vůbec s tím nejsou setkaný. A člověk na tím potom začne uvažovat a uvědomí si, že ten rozdíl mezi těmi generacemi není zase tak dávno. Bez ohledu na to, jestli ten film viděli nebo ne. Ale že jsou tam strašné propasti. A tu propast je potřeba reflektovat samozřejmě i v tom knihovnickém světě. V tom světě, který se týká informačních pracovníků. To je o to, že máme tady, já to uvedu třeba ještě s Alvinem Tofflerem a Markem Prenským, kde je tady nějaká generace digitálních domorodců a digitálních migrantů, kdy se potkávají generace, které jsou schopné pracovat s počítačem, které zažili dobu bez internetu, dobu, kdy byly prvopočátky internetu a dnešní dobu influencerů a sociálních sítí. V té dnešní době influencerů a sociálních sítí, tam jde vidět, nebo v podstatě, pardon, zpět, v té době lidi, kteří už zažili internet a narodili se do doby internetové, nejsou všichni stejní. Každý vnímá internet trochu jinak. Mladá generace je schopná, nebo mladé generace možné rozlišovat například podle toho, jaké sociální sítě zažili a nezažili. Jsou lidé, kteří chodí na lidé.cz, v podstatě dneska už snad neexistující portál, ale zároveň jsou tady Snapchaty, Instagramy, Messengery a podobně. Jde o to, že i tyhle lidi si mezi sebou nerozumí. Proč o tom mluvím, nebo proč tohle na to poukazuje to, že i v tom světě knihoven jsou ty knihovny strašně rozdílné. Jsou městské, specializované, jsou digitální, jsou vysokoškolské, každá potřebuje něco jiného, každá má nějaký naší vliv a každá může něco jiného působit. Tohle to uvádím hlavně proto, že některé věci myslím, že by to lidi měli slyšet, když se uvědomou. A smyslem toho je vlastně, nebo tím cílem, proč ty knihovny by měly být tím mediátorem toho, i do toho mladého světa, je to, že se tam potkávají i veteráni, kteří zažili tu dobu, která byla před. Jsou to lidé, kteří doopravdy znají tu manuální práci a tu práci s tou fyzickou knihou, ale potkávají se tam i lidé, kteří jsou z těch středních a z těch nejnovějších generací. Ale je potřeba těmto lidem vytvořit nějaký prostor, ve který budou moci všichni společně diskutovat, aby se ty lidi potkávali a nakoupili do toho světa těch lidí, jak to fungovalo jinak a podobně, aby si navzájem mohli doplnit nějaké požadavky a vzájemně si porozumět, pochopit tomu, jak ta druhá služba nebo ta specializace funguje. Já uvádím vždycky jako dobrý příklad portál rvp.cz. Je to pedagogický portál, na kterém se schází odborníci, laici, specializovaní pedagogové, lidi, kteří vytváří edukační materiály a můžou diskutovat. Je tam diskuzní fórum, jsou tam učební materiály, tam všechno. Vypadá to docela funkčně a zároveň člověk má jakousi databázi nebo sbírku těch věcí, které se řešily, a ty pak může ukazovat a sdílet zase někam jinam i na ty sociální sítě, takže i tam se to ti mladí můžou prohlédnout. A myslím si, že toto je právě cesta nějakým způsobem vést třeba diskuzi o té obecné proinformovanosti knihovníků v rámci mezioborů a specializací tak, aby si všichni porozuměli, a že například takový portál by mohl být jedním z těch řešení, aby se to šířilo i jakýmsi způsobem dále, aby to motivovalo studenty, kteří se rozhodnou, že budou studovat a věděli, že se opravdu něco děje, aby byli zaktivizováni, a zároveň lidé, kteří v tom knihovnictví pracují, aby měli například co sdílet na těch sociálních sítích a jak veřejnosti představit, co se děje, aby ta veřejnost ty knihovna mohla podpořit. A to je vše, co jsem chtěl říct. Omlouvám se, jestli vás... Ne, to bylo super, to bylo super. Díky, Honzo. A teď se vrátíme k tomu zpátky. Jo, znáte KUMU, mapování KUMU, ten nástroj? Jako, kdybyste to všichni znali, tak já vám to nebudu tlačit, ale mi se to strašně líbí a ráda to otvírám. Mám tady mapu, kterou dělala Eliška Bartošová, minimálně se teda na ní podílela, a je to teda knihovnice a informační specialistka, úplně nevím, co má za funkci, ale je z brněnské knihovnické subkultury a zažila jsem s ní skvělou konferenci a workshopy
A mám tu odkaz na celostátní mapu aktivit knihoven a je tam vidět, jak je to jako obrovská síť. A když to teďka přepnu, tak se pak nevím úplně, jak se vrátím do té prezentace, ale to je jedno, tak jdem na Kumu. Dobrý, jo, tak... Ale byli jste napjatý. Tak... Můžeme to vyzkoušet. Uvidíme, se připojíme na Wi-Fi. Tak jo, stejně máme sklus. No. Sklus nevadí. Sklus nevadí, jo. Ještě... Bych měla něco povídat, ale úplně mě nic nenapadá. No celá tato prezentace měla smysl jako říct, strašně milujeme knihovny a určitě si máme co říct a pojďte něco dělat dohromady. A i když nemáte třeba stejný postoj k autorskému právu nebo trošku byste nějaký věci dělali jinak, tak to nevadí, prostě uděláme, co budeme moct, že si ceníme knihoven a myslím, že je to jako priorita. Vždyť by to měla být priorita. Jako třeba vůbec nevadí, že nechodíte na demonstrace. Venuše sám. Venuše co? Sám. Venuše sám. Venuše sám. Jo. Tak zjistíme, že neplatí odkaz. To je už všechno. Ale máme heslo na Venuše sám. Venuše, Venuše. Venuše, Venuše. Aha, Venuše, Venuše. Je to divný. Velký B. Velký B, takže to musí smazat. Mám pocit, že víc knihovníků chodilo na demonstrace třeba kolem toho roku 2012, ale on se člověk časem unaví. Mě už to taky nebaví. Tak já se zkusím vrátit do prezentace. Je tam připojení. Co? Je připojení. Jo, je tam připojení, tak ještě teďka já se musím. Jo, jsem tam zpátky, tak teď sledujte, jak se otevře Kumu. Nástroj komunitního mapování. Já jsem v tom udělal pirátský program. Teď. Co nějaký zpomalentor. No, už se to hýbe, už se to hýbe. On jako když to je lepší to připojení, tak on i tak jako hezky rozkvete. To je jedno. A já bych teďka chtěla, Honzo, od toho odjet. A já chci být jenom tady. Proč to nemůžu? Já chtěla zmizet tady ty věci. Já chci jenom vidět tu mapu. Takže se někde setká teda. Jo, no, tak teďka odjela. Aha. A ono je to hezký, ono se to hýbe. To je jako taková ta věc, jak byly drátky a na konci těch drátků byly ty kuličky. A právě když vám to takhle odjede, tak je to pevné. Už to nikdy nenajdete. No, to je jedno, tak já to ještě takhle, no, tak už to chce password, už mě to nemá rádo. Už jsem prostě... Co mám dělat? To... Já jsem právě zvláštní knihovník, který vůbec nemá skilly k tomu být blended librarian, ale já si najdu nějaké své místo. No a teďka znovu, tak třeba líp rozkvete. Ale není to úplně takový, ale prostě měli by tam být. Jo, ono se tady dá totiž přiblížit a takhle. To se podívejte, jak je to krásná síť těch knihoven, ten největší na celém světě, že jo, Honzo? A ještě se to dá jako různě drážit a ono to před váma uhejbá, což nemá úplně jako význam, ale když se v tom naučíte pracovat, tak je to docela dobrý nástroj, akorát tady je to opravdu hodně. Tím chci říct, že to je jako obrovské bohatství, co máme v těch knihovnách a bylo by dobré toho využít. A teďka zase skočím do té prezentace úplně strašným způsobem. A už půjdu na poslední slide a pak jsem zvědavá. Jo, takže ta témata, v některých mě inspiroval pan doktor Richter, který je tady přítomný a mám tady skopírované i ty jeho návrhy. Já jsem se zeptala, jestli
je můžu třeba někomu poskytnout, kdo by se chtěl podívat, jsou to moc zajímavé návrhy na to, co by se mělo dělat, co by se mělo stát, co by se mělo novelizovat a prosadit, tak potom vám to můžu dát. Jo, a tady jsou jako témata, které mi přijdou, že by mohly být zajímavé, které jsou zajímavé třeba jako vzájemně. Ta nová koncepce rozvoje knihoven, to jsem jenom koukala, že 2020 končí, tak to tak nějak asi pak bude nějaká nová koncepce. A tak by bylo zajímavý se podívat, za co by mohla stát. Ale mi přijde, že je docela dobrá tahleta, co jsme měli, ale nevím teda úplně, jak ji stihneme. Pak je ten metodický portál pro knihovny, co říkal Honza. No, checkpointy v knihovnách, to mě jako zajímá, co si o tom třeba myslíte. A co, na čem se podílíme už teď a nějakým způsobem je to v procesu a kde by se mohly knihovny zapojit? Kdyby je to zajímalo, je boj proti fake news, konkrétně proti řetězovým mailům a jaká edukace práce se seniory. A já se obávám, že to vůbec jako zdaleka nejde jenom o seniory, že ty řetězové maily si posílá kde kdo, že to jako není vůbec záležitost jako omezená věkem nebo nějakou zkušeností s online světem. Pak tam trčí novela knihovního zákona, která teda nebyla ještě neprošla. Jo, povinný e-depozit, to je taky asi vlastně tu návrhu. A správcům autorskému zákonu, každopádně myslím, že to pro nás vzájemně může být zajímavé. Třeba konkrétně to řešení té situace s dealy a tím, že vlastně elektronické články musíme tisknout a poskytovat ty papírové. A už tady nemám, jo, ale ještě tady mám pozvánku. Tak to je pozvánka, abyste věděli, kdybyste se chtěli aktivizovat anebo nám vnést světlo do věcí, kterým úplně nerozumíme, nebo do kterých máte právě hluboký vhled díky své dlouholeté praxi. Tak vás zveme ke spolupráci, to je paní poslankyně, zrovna sedí vepředu, Lenka Kozlová, šéfka rezortního týmu Kultura. A kdo jste tady byli od začátku, tak jste viděli Davida Františka Wagnera, který je stvořitel podskupiny knihovny, zatím pouze na Pirátském fóru, ale už se schází, myslím, že už byla nějaká schůzka. A tak můžete třeba přijít do sněmovny na nějakou schůzku. Jste srdečně zváni a děkuji, že jste mě poslouchali a jsem zvědavá, co mi řeknete zpátky. Děkuji. Mě by fakt zajímaly teda ty checkpointy, jestli si myslíte, že je to úplná blbost, nebo... Já se zmoderuju, nebo... Zvíková městská knihovna v Praze. Já si myslím, že to není úplná blbost, ale jde o to říci, jestli je to v České republice jako nastavení, které by se dalo realizovat nebo ne, protože tady to samozřejmě závisí historicky. A závisí to i na právních aspektech toho, jak knihovny fungují a jak nefungují. Takže když máte prostě takovouhle službu městskou v podstatě, třeba v Holandsku, tam to je jako naprosto běžné, nebo v severských zemích, že prostě knihovny slouží i jako místo úřadu, tak ale oni vlastně nejsou ani příspěvkovou organizací, oni jsou vlastně přímo pod úřadem, což množství knihoven tady prostě není, oni mají svoji právní subjektivitu, na jednu stranu je to dobře, a na druhou stranu to má samozřejmě další výhody, nevýhody. Je to tam samozřejmě je to další agenda, na kterou musíte mít kapacitu, protože v současné době jako v knihovnictví je to tak, protože to je velmi konzervativní obor, čtenáři jsou taky velmi konzervativní, takže je velmi těžké jako něco úplně definitivně odříznout a říct, ne, tohle už nikdy dělat nebudeme a místo toho budeme dělat tohle a něco úplně jiného. To jako chce asi dobrý rozmysl, jestli prostě tím, když řeknete, ne, tohle udělat nebudeme, neodříznete někoho právě od něčeho, co je pro ně jako životně důležité v té informační rovině. No a my jsme si to vyzkoušeli, měli jsme poměrně mnoho let agendu OpenCard a následně lítačku a v podstatě potom se ukázalo, že je velmi efektivnější mít to spíš centralizované tedy pod úřadem a ne v knihovně, protože to samozřejmě, tato agenda znamená další
teď z GDPR, další věci a zároveň to znamená nějakou obrovskou logistiku pro převážení papírových formulářů a další záležitostí, protože prostě digitální Česko ještě nemáme. Děkuji za odpověď, takhle se boří sny. Ale možná je sník. Jo, pravděpodobně. Mně se, Giuseppe Mají, mně se nejvíc líbilo, když vy navrhujete to, já to by nazýval podle Waltera Onga, který mimo jinak byl pokračovatelem s Marshallem McLuhan, ten návrat do orální kultury. Tady de facto zazněl. To znamená, ta knihovna, když prosím, právě když bereme Marshall McLuhan, že ty knihy se staly obsoletní. A dneska ty knihy jsou spíš prostě jako něco, který má estetickou váhu. Už nemají velkou informační váhu, protože skutečně prostě jako něco, které je napsáno dva roky předem. Nemůže být jako v konfrontaci s internetem něco, který prostě jako může dodat aktuální informace. Že? A říká člověk, který jako Marshall McLuhan prostě stravil víc než polovina času svého života v knihovnách a ještě to stravil. Ale prostě jako člověk musí prostě jako být si vědom, že prostě jako ty časy se mění. A ten nápad, že prostě jako vytvořit tu kulisu, kde je prostě jako ten lineární text, který reprezentuje to už jako nějaká muzeální hodnota. Ale ta kulisa, která potom dá možnosti, jako to zase setkání prostě jako ty lidi, protože já za tím knihovnách prostě jako jestli nepočítám ty kavárny a tak dále, moc jako ty možnosti, prostě jako, anebo ty iniciativy, které vy děláte v knihovnách, třeba debat a tak dále, protože jste zvali když si jině a ty lidi prostě jako se zúčastní na těch debatách. Mimo tohle prostě jako nic nevidí. To znamená, že ještě víc se soustředí na tu realitu, jako v těch kulisách těch lineárních textů, se mi zdá dobrá varianta, aby se ty knihovny zachránily. A nesmíme se bát, jako spíš než ten checkpoint, aby šel prostě jako ještě tvrději na to, co teda nabízeli. Že? Já vím, že prostě jako pro starší generace knihovny to místo prostě jako ticho, kde prostě jako člověk si čte v klidu. Že? Ale čítal ty knihy prostě jako lidi, kteří chodí prostě vidět knihy. Mladí, jestli chodí jenom buď se estetických důvodů, alebo lábne se vysokoškolský učitel, protože musí prostě jako, protože nechtějí si koupit knížky a chtějí prostě jako a potřebují dokončit bakalářské diplomy. A plus jako samozřejmě část mladých lidí, samozřejmě, že z estetických důvodů prostě jde do knihovny. Ale prostě jako jít do knihovny, prostě jako získat znalosti dneska prostě jako jde neodné, to může prostě jako s těma dalšíma. Jako rejt samozřejmě, že chodí. Ale jestli počítáte, jaké populace chodí do knihovny. To znamená, že by se zůstředil na tu krásnou část, který jste říkali vy, prostě ten návrat do těch orální kultury v těch kulisách. Díky, Giuseppe. Já myslím, že Honza chce. Ne, jo, on nechce. Aha, tak jo. Děkuji. Dobrý, tak můžeme pokračovat. Richter Strachitesová z knihovníku, já ještě tady paní poslankyně, nebo možná ještě někdo jiný, tak já bych měl zcela konkrétní námět, co by bylo možné udělat. Evropská komise nebo Evropský parlament schválil novelizaci směrnici o daně z přidané hodnoty na podzim loňského roku a tam se otevřela možnost vlastně mít sníženou DPH nejen pro knihy jako ty papírové a tištěné, ale i pro elektronické. A my jsme teď jednali jednak s ministerstvem financí a jednak s některými poslanci ve sněmovně a existuje nebo bude navržen návrh na vlastně změnu DPH u elektronických knih, protože dneska je tam 21%, aby to bylo sníženo, aby to bylo stejné jako u těch papírových knih, ale má to takové nepříjemné kouzlo v tom, že to bude navrženo v souvislosti s tou třetí vlnou EET. Takže pokud bude schválen zákon o EET, tak je pravděpodobné, že projde i ta novela o DPH. Tak chtěl jsem na to upozornit, že by nás právě ta snížená DPH u elektronických knih velmi zajímala, aby vlastně to bylo rovnocené. Potom ještě druhé legislativní téma,
V České republice neexistuje, bylo to tam taky zmíněno, něco jako povinný výtisk pro elektronické publikace. Víme o tom, že na českém knižním trhu je zhruba asi 30 000 titulů elektronických knih, ale nikdo je neshromažďuje, nikdo je nespracovává a nikdo je nearchivuje. To znamená, že z hlediska té dlouhodobé budoucnosti se budou odpařovat a zmizet. My jsme první návrh, teda konkrétně Národní knihovna dávala první návrh v roce 2008. A v té době bychom možná patřili mezi pár zemí světa, které to měly. Ale dneska je rok 2019 a my to nemáme a ještě se s tím nezačalo. A je to taková komplikovaná věc, protože to má být novela knihovního zákona, zákona o neperiodických publikací a tiskového zákona. Ministerstvo kultury by to mělo dát jako vládní návrh do pololetí letošního roku. A tak bych byl rád, kdyby pirátská strana vnímala, že to je nejen pro knihovně, ale pro veřejnost. Je to obecně velmi důležité, dá se tam předpokládat velký souboj s tou sférou nakladatelů, případně knižního obchodu, protože oni neradí odevzdávají něco jako povinný výtisk, tak to je jedna další věc. A potom poslední, ta je možná aktuální, byť to teda nesouvisí přesně s legislativou, ale nevím, do jaké míry je známo, že v České republice se zhruba od poloviny 90. let digitalizují knihovní fondy. Dneska je zdigitalizováno takových 230-250 tisíc titulů českých knih a časopisů 19. a především 20. a i z 21. století. Ale ta možnost toho přístupu k těm zdigitalizovaným věcím je velmi omezená. Z celkového objemu je to asi 16%, protože jsou to ty věci, kde uplynulo těch 70 let od smrti autora. My jsme se v roce 2012 dohodli, mluvím tedy o knihovnách, s nakladateli a autory, že by vlastně bylo možné uzavřít hromadné licenční smlouvy na to, aby se to zpřístupnilo. A od té doby vlastně se také připravuje, nebo připravovala novela autorského zákona, která několikrát spadla a tak dále, která by vlastně to umožnila uzavírání těch smluv. A v polovině roku 2017 ta novela byla schválena. My jsme vlastně ty smlouvy dojednali. Byla určitá shoda i s ministerstvem kultury, že zaplatí tu licenci, protože ta licence bude placená. Ale teď je to zaparkované na ministerstvu kultury a čeká se, až o tom nějakým způsobem rozhodnou. Nevím, jestli si tak nějak dovedete představit, že by vlastně k 220 tisícům knihám vydaných z minulého století i ze současného století byl možný přístup přes internet, jaká by to byla pomoc pro širokou veřejnost, studenty, vědecké pracovníky a tak dále, a tak dále. Jedná se o vlastně tituly, které nejsou dostupné na trhu. To znamená, že není tam nějaký ekonomický zájem vlastně těch původních původců. A samozřejmě také platí, že každý autor tu licenci může vypovědět, takže může říct, že nechce být tímhle způsobem zveřejně, tak si myslím, že by bylo dobré se v tomto angažovat, aby vlastně ministerstvo rozhodlo o financování té licence, aby to bylo přístupné, protože pak by vlastně každý občan mohl přijít do kterékoliv knihovny a číst to a až bude vhodné technické řešení, tak by potom byl možný i vzdálený přístup. To znamená, že každý by to mohl mít na svém iPadu nebo tabletu a tak dále. Tak to jsou možná takové tři konkrétní věci, kde by jako pirátská strana nebo jako politici mohli pomoci konkrétně. Díky moc, já jsem pro ve všech bodech. Máme ten dokument od vás a určitě s ním budeme pracovat dál. Chceš něco, Lení? Já jsem moc ráda, že jste přišel a že jste nám řekl, o co máte zájem. Já k tomu jenom doplním, že my vlastně na těchto těch věcech už pracujeme. Měli jsme schůzky s nakladateli, měli jsme schůzky s autory, takže jak na daní, tak na povinném výtisku, jako v podstatě tyhle ty témata sledujeme a už začínáme pracovat na tom, aby jsme se mohli angažovat dál. Jednu poznámku k té evropské směrnici. Tady se o té směrnici mluví výhradně v negativním slova smyslu.
ale když se na to podíváme na některé ty paragrafy, které se týkají dostupnosti třeba ale tištěných, ale samozřejmě i digitálních dokumentů pro oblast vzdělávání, tak ty licence jsou tam velmi široké. Bude možné tam zavírat ty hromadné licenční smlouvy třeba i pro fotografie a tak dále. Jo, takže bych řekl, že my bychom se měli snažit některé ty možnosti využít, protože teď bude o tu implementaci do té české legislativy a ta v mnoha ohledech rozhodne, co a jakým způsobem bude zpřístupněno. Takže bych nebyl jenom proto, aby jsme to potírali, ale aby jsme některé ty, ten prostor, který ta směrnice nabízí, vlastně využili reálně. Já bych k tomu jenom... Chceš k tomu? Řekla, že na implementaci vlastně máme 2 roky, takže je čas na to prostě připravovat nějakou legislativu a zabývat se tím, aby ta implementace byla schůdná a výhodná prostě pro různé strany a účastníky. Jo, a já bych k tomu ještě dodala, že nemyslím, že jsme proti celé té novele, nebo že my také máme zájem na tom, aby se autorské právo reformovalo, nebo aby proběhlo nějakou revizí. A jenom jsou tam části, které myslím, že jako ta negativa převažují nad těmi výhodami, které jsou prostě v těch jednotlivých oblastech. Tak chcete ještě něco mě říct, co jsem třeba měla úplně blbě? Já jsem se nepouštěla do žádných chytrostí, takže mě nemůžete moc nachytat. Tak a přichází moderátor, který to elegantně ukončí. Děkuji. Co mám říct? Jo, tak děkuju za vystoupení. Jinak já jsem to možná neřekl na té hlavní stage. My kromě takovejhlech, řekněme, veřejno odborno pirátských Pirate Conů, tak naprosto běžně, oni nás tam teda díky tomu nemají moc rádi v té sněmovně, protože nejsou zvyklí, že tam chodí živí lidi. Dokonce mi tuhle někdo říkal, že by chtěl, aby to bylo jako v britském parlamentu, kam vás ani nepustí, že jo, tam jenom jako na vycházku a do nějakých sekcí. Tak my pořádáme kulatý stoly dost často, pokud přichází nějaká legislativa. A samozřejmě pro nás, pokud by se ty věci týkaly oblasti knihoven nebo vztahu kolektivních správců, v tomto případě zejména teda díly a podobně, tak my velmi rádi v rámci těch kulatých stolů, jestli mě posílali nějaký lidi maily ohledně té dnešnímu paradkonu, protože já jsem to nějak posílal ze svého mailu podle nějakého seznamu, který jsem si v hlavě seskládal, tak určitě budeme rádi, když na téma informační instituce knihovny, pokud budeme něco probírat, když třeba přijmete pozvání, nebo nám tady necháte pak někde nějaký kontakt nebo vizitku, tak samozřejmě ty kulatý stoly jsou pro nás přínosem a i třeba v oblastech jiných nám to trvalo, nevím, 9 měsíců. My jsme udělali tu novelu exekučního řádu a to se skutečně pravidelně skoro rok, co 2 měsíce scházelo poměrně velké množství lidí zastupující různé instituce nebo asociace, nebo i třeba dlužníky. A my s tímhle tím způsobem jsme postupovali i teď u našich návrhů novely autorského zákona a budeme velmi rádi za tu zpětnou vazbu, kterou my pak můžeme někam zakomponovat. Tak, tolik za mě. Tady teď bude pokračovat, já teda děkuji, tady teď bude pokračovat další část otevřený mikrofon. Otevřená paluba. Bude tady paní ředitelka galerie. Co? Ne. Bude tady paní ředitelka Anna Štefančíková, to je galerie Benedikta Rejta v Lounech. Bude tady Mojmír Pukl a za chvilku bude vedle krátká přestávka a pak bude tam mít blog Ondra Profant na téma digitalizace. Takže jestli vás můžu kafe tam je pozvat zase, pak jsem zjistil, že tamto v tom pekáči není buchta, ale jsou zapékaný brambory, ale buchta je na baru a ty mizejí strašně rychle, takže si dejte na baru nějaký občerstvení. Jo, brambory je tam ještě pekáč, výborně, takže mizejí rychle a je tam ještě pekáč.
Já bych vás chtěla poprosit jenom k těm kontaktům a tak, jako najdete mě určitě na profilu jako sněmovny, takže tam mám nějaký kontakty a jinak máme úplně jednoduše všichni Piráti mail lenka.kozlová@piráti.cz. Takže kdokoliv se budete chtít spojit a přidat se třeba do rezortního týmu kultury a budete chtít přinést nějaký nový podnět nebo téma, tak budu ráda a určitě se s váma spojím, když dáte nějak najevo nájem. Díky. Jo. Díky. Už začínáte? Ještě tak. Zajete, přijdu, my jsme tak jakoby se sčíváme z prostředí. A vy budete mluvit, že jen pak druhý nebo budete nějak? Nejdřív jeden, pak druhý, ale je docela možná. Já bych se nechám ještě podělat bez nádherného. A ten se potom, až budou dotazy, zkuze, tak se pošle do diváku, ať si můžou to bez toho dát předávat. A vy už si říkáte ten vědět. Takže možná, že bylo stačilo zapomnání. Budeš mluvit, ty, jak tě budu doplňovat, případně, a jestli tu diskuzi pak uděláš, jestli pak tu diskuzi uděláš po tobě a pak ještě jakoby něco dál po mně. Krovit. Hele, no uvidíme. Dám ty nervota. Ale já si můžu jít škodat. No, něco, co by se víc hodilo k muzeím, tam nemám. Ale nemůžu zůstat, co tady pak se prohodíme. Klidně. Že tam strašně spálí do očí ty repetary. Jo, no, no, tak co víš, jsi nejvyšší. To se těm lidem říká hvězda, víš. To je někde naživo natáčení, nebo není? Jak naživo? No jako, že to natáčeli někde během představení. Ano. Jo, jo, jo. Jsou tři. Tak. Počkáme. Tak my jsme totiž, že jsme vyhlásili pauzu, že tam ty lidi byly hrozně dlouho. No to je klidu, to je. Klidně, jako když tak přijdou, nebudeme radši. Až to potom Milan uvede, tak tady bylo opět nejlepší, že tam ten pošleme potom normálně v těch. Jasně, no, no, no. Už nám to říkám. Tak, jo, super, tak tím pádem ideál, tím pádem se všechno ví. A já takhle nějak jsem seženu teda kuřáky, všechno je. No, to je klidu, vůbec nepospíchejte. Já to tak jsou čtvrté. Jednu a natočili už v 70. letech nějaký IPA. A kostě viděla malič. Hubu Mančuškin. A dokonce jsme Zorka vyhrávala
skala vyorientovaná by byla asi hodinovou, takže od toho mančuštěna jo, nádhernou. Takže chci napsat Tomáši Výškovi, ať to nahraje, že vynohraje geniálně Šulhofa. No. Ale noty nemám, mám jenom záznam, nějaký růstohraj. Tak to chci dát jako koncert, to bude fun. A my tam druhou verzi natočili Němci, ta není tak úplně dobrá. No jinak ten prolog napsal Chlebnikov, ten v tom záhumném jazyce. A zbytek Liberta, jak on se jmenuje, A takže Němci to napsali, ty nejsou tak moc dobrý, ty Němci. Já jsem si říkala, bohu, šlemr, že to bude, a nejde to nic moc. A teď, před pár lety, 2017, to natočili Krusové, teda natočili, nastudovali, to divadlo, divadlo. Takže to je jenom záznam toho divadla. A to je naprosto famózní. Jenom udělali skvěle ty kostky. On byl v Německu. Jsem pro hodinu, tak. Tenhle ten se tady musí takhle zesilovat. Tohle já vás jenom uvedu. A nebo já vás jenom se... Musím zapnout aktivku, už je zaplá. Tak tady bude další z bodů. Co? Neposlední Mojmír Pukl a paní ředitelka Štefančíková z galerie Posedla. Já vlastně koncept tady tý, vedle jsme měli teďkom téma muzea a galerie, já si myslím, že tady to bude více filozoficko. To uvidíme, jak to bude filozoficko. Praktická a ideologická debata. Já jsem ještě pozvu další lidi, oni tam měli hodinu a půl teďkon vedle přednášku, hodně dotazů, takže tady teď zahajujeme další část, takzvaná otevřená paluba. Prosím. Já jenom ještě jestli můžu, tak já ten bezdrátový mikrofon tady takhle položím vedle vás a bude tady moc jako kolovat případně nějaké dotazy nebo debaty, jo? A možná ani mikrofon nepotřebujeme, se slyšet. Jo, můžu to nahrávat. Takže dobrý podvečer. Jsme tady v takovém úzkém téměř rodinném kruhu. Já jsem si nepřipravila žádnou prezentaci, protože mám tu zkušenost, když někdo mluví a zároveň to, co říká, se promítá, tak člověk čte a nesoustředí se ani na text, ani na to mluvené slovo, tak si myslím, že to takhle bude lepší. Stran promítání obrázku, všichni realitu znáte, takže to považuji taky za nadbytečné. Já bych ráda v této otevřené diskusi promluvila o tom, jak chránit... Aha, co jsem se slyšela, teď se neslyším, a to asi jedno. Já tě slyším. Tak dobře. Jak chránit kulturní dědictví, veškeré kulturní dědictví. Vůbec bych nerozlišovala mezi přírodou, architekturou, čili nemovitým kulturním dědictvím a movitým kulturním dědictvím. Zkrátka to, do čeho jsme se narodili, k čemu jsme přišli, aniž jsme se o to jakýmkoliv způsobem přičinili a což by nás mělo zavazovat chovat se k tomu s úctou a co nejlépe. Osobně se domnívám, že v situaci, ve které, a nejenom v téhle situaci, ve které se nacházíme, ale zkrátka nemůžeme říct, že jsme bohatá země, takže nemůžeme si dovolit plýtvat, nehledě k tomu, že plýtvání vlastně je strašně amorální věc. Čili chránit vše, co už tady máme, naučit se to užívat a nenahrazovat věci, které dle našeho názoru jsou nehodnotné, věcmi, které dle našeho názoru jsou hodnotnější.
kdo má ten gebír toto posuzovat. Když se sem jela, jela jsem kolem elektrických podniků. Budova elektrických podniků je krásný funkcionalistický dům, palác. Nehledě k tomu, že byla postavena příbuzným ředitelem elektrických podniků, příbuzným Zdeňka Pešánka, což je jedna z nejdůležitějších postav avantgardy naší zemi, členem Deviecilu, kterého lze postavit na úroveň těch nejpřednějších světových avantgardistů. Na schodišti elektrických podniků stály dvě jeho světelně kinetické plastiky, dnes zničeny téměř jako celé jeho dílo. Místo toho, aby se tato budova takhle zmarketizovala, když použiju to populární slovo, tak se o ní téměř nic neví a dnes je devastována. Nedá se to nazvat jinak, než je devastována. S Růzou jsem zjistila, že obklady, které by držely ještě dalších tisíc let, pač jsou udělané, byly udělané tak kvalitním způsobem, jsou naprosto nesmyslně otloukány. Ptám se, kde je památková péče? Kde je svědomí lidí? Proč už dávno se před tím domem nedemonstruje a nezastaví se to? Přece nemůže být soukromé vlastnictví nade vše. Soukromé vlastnictví musí být, nebo mělo by být, památkovou péči korigováno natolik, aby se ho zmocnili ti, kteří mají tu intelektuální úroveň se o to postarat. Domnívám se dokonce, že není správné dotovat kulturní památky tak nesmyslným způsobem, kdy to vede k tomu, že majitele památek je záměrně ničí, aby získali čím větší dotace, aby dokázali, že památka je daleko víc zdevastovaná, než ve skutečnosti byla, čímž se zcela zlikviduje a nahradí se novodobými prvky. A nebo se zbourá a postaví se tam nová, mnohdy zcela nehodnotná architektura, viz Transgas. Teď se vrátím k památkám mobilním, což jsou sbírky muzeí a galerií. Před pár lety se do zákona o účetnictví dostalo ustanovení o tom, že sbírky muzejní povahy je o nich účtováno. Naštěstí se to stalo způsobem, který zamezil tomu, aby byla sbírka dělitelná, protože podle zákona 122, zákona o ochraně sbírek muzejní povahy, který nahradil zákon o muzeích, po kterém se teda volá dosud a o kterém byla přednáška před chvilkou vedle. Totiž v roce 2000, kdy přecházela většina muzeí a galerií pod správu krajů, vznikl zákon o krajích, kterému se ještě dostanu, a naštěstí se podařilo na poslední chvíli schválit zákon 122 lomeno 2000, který alespoň částečně teda ošetřil majetek muzeí a galerií, poněvadž předtím byl zákon, pravda z 50. let, o muzeích a galeriích zrušen. Pokud by nebyl přijat zákon 122, tak de facto sbírky muzejní povahy by nebyly ochráněny ničím. Ten zákon není špatný. Zaplať pán Bůh za to, že existuje a že vůbec vznikl. Zákon 122 praví, sbírka je jeden nedělitelný celek, čili věc hromadná. A jako věc hromadná teda se dostala
za částku 1 koruna do zákona o účetnictví. Od té doby všechny muzea a galerie mají povinnost o sbírce účtovat. Čili účtují o své sbírce, která je pod určitým číslem zapsaná v centrální evidenci sbírek, třeba číslo XY galerie Benedikta Rejta, sbírka je součástí účetnictví a součástí centrální evidence sbírek a součástí účetnictví galerie Benedikta Rejta v částce 1 koruna. V loňském roce byla schválena vyhláška, která ovšem říká, od 1.1. roku 2017 každá nová akvizice už bude vedena v účetnictví za její pořizovací cenu, ba co víc, každá akvizice neboli sbírka, kterou muzeum nebo galerie dostane darem, musí být oceněna a za tu oceňovací cenu zavedena v účetnictví. Na takzvané v analytickém účetnictví, na účtu 042. Tento účet ovšem samozřejmě o tu částku naroste, takže sbírka muzejní povahy už nebude sbírkou za 1 korunu, ale sbírkou za tu další a další akvizici. To je jedna věc. Další věc ovšem je, dosud se sbírky nakupovaly z provozních prostředků. To znamená, bylo možné v účetnictví spárovat účty a nová akvizice nevisela v účetnictví instituce za určitou částku. Pokud se sbírky nakupují jako investiční prostředek, tak nelze v účetnictví spárovat účty tak, aby ta sbírka šla takzvaně do spotřeby, ale zůstává viset na movitém dlouhodobém majetku. To vede k jednému velikému nebezpečí. Hrozí, že sbírky mohou být obchodovatelné. Jakmile se sbírková evidence dostane do účetnictví, je oceněná určitou částkou a je možné o ní účtovat, je možné eventuálně s ní obchodovat. Zatím se, a dokonce odepisovat. Zatím, pravda, se říká ne, nově nakoupené sbírky z investičních prostředků nebudou odepisované. Ale nevíme, i jaká bude budoucnost. Každopádně tahleta situace spěje k tomu, že je možné, že se budou oceňovat veškeré sbírky, které jednotlivé muzea a galerie spravují, respektive veškeré sbírkové předměty. Pochopitelně majetek jednotlivých institucí by nabyl ohromných rozměrů a pochopitelně hospodářský výsledek nebo hospodaření celého státu by najednou mělo čím pokrýt svůj schodek hospodaření. Budiž z hlediska ochrany sbírek možná mají ekonomové představu, možná docela správnou, že když se sbírky do účetnictví dostanou, tak budou svým způsobem ochráněné před čímkoliv. Ale na druhou stranu není reálná možnost, aby sbírky v rozsahu 10 000 kusů, 20 000 kusů, 500 000, několik milionů kusů, což představují sbírky Národního muzea, Národní galerie, velkých institucí, bylo možné každoročně inventarizovat. A současně inventarizace sbírky muzejní povahy probíhá tak, že inventarizační komisi, kterou každoročně má ředitel povinnost jmenovat, zinventarizuje sbírku jako celek za 1 korunu a prohlásí ano, sbírka této instituci je. Je to naprosto formální věc. Inventarizační komise
která toto prohlásí každý rok, nemá šanci, nemůže a taky nevidí každý jeden jednotlivý předmět sbírkový, který je součástí sbírky. Na základě čeho může prohlásit, že sbírka v instituci existuje. Existuje sbírková evidence, která je ošetřená centrální evidenci sbírek. Centrální evidence sbírek je postavená dobře. Otázka je, nakolik všechny instituce své sbírky zpracovaly a do centrální evidence sbírek zavedly. My, když jsme přecházeli pod kraje v roce 2000, tak ministerstvo vydalo velmi správný a přesný striktní pokyn, aby se zinventarizovaly všechny věci, to znamená majetek, movitý, nemovitý, knihovní fond i sbírkové předměty, což my jsme udělali. Ale máme řádově 18 000 sbírkových předmětů, což možné bylo. Ale samozřejmě nebylo reálné zinventarizovat větší počet sbírkových předmětů. A nebude to možné nikdy. A ještě je to v rozporu se zákonem 122, který velice správně říká, ano, sbírky do tolika kusů počtu sbírkových předmětů máte povinnost zinventarizovat do 10 let a každý rok musíte zinventarizovat 10% sbírek. To znamená, že v muzeích a galeriích probíhá de facto neustála inventarizace sbírek, což je správné, protože sbírky je potřeba kontrolovat, sledovat jejich stav a samozřejmě neustále se o ně starat a pečovat. Ale není možné každý rok zinventarizovat všechny sbírky. Čili otázka zní, jak sbírky ochránit. Jestli je nechat v účetnictví za tu jednu korunu, nebo jestli je ocenit. A otázka zní, jak je ocenit. Sbírky umělecké z předměty nelze oceňovat cenou tržní, protože ta tržní cena nevypovídá vůbec nic o jejich skutečné umělecko-historické hodnotě. Cena na trhu sbírek se, jak všichni jistě víte, mění podle toho, jaká je poptávka. Momentálně je v kurzu avantgarda nebo druhá polovina století, abstraktní umění, ale a v kurzu není třeba 19. století, to se samozřejmě může změnit. Kurzuje to, do čeho se ukládají peníze. Tímhle způsobem se umění mění všeky. Nakupuje se umění, do kterého se ukládají prostředky. A je tady velká obava z toho, tím, jak se rozevírají nůžky, říkal ve společnosti, jak říkal pan kolega před chvíli, to nejsou jenom nůžky, které se rozevírají mezi malými velkými muzeji, to ani není skoro tak podstatné, ale rozevírají se ekonomické nůžky. Takže čím víc prostředků se bude hromadit na straně úzkého okruhu podnikatelů, tím větší zájem bude o investování do sbírek. Závěr nečiní. Závěr neexistuje. Existují jenom otázky, jak přizpůsobit zákonodárství tomu, aby byly ochráněny sbírky muzejní povahy, památky, ale i příroda. Teď předám slovo. Tak já bych, to je velmi dobře mluvit o ceně těch sbírek, jo? Protože ta nevyčíslitelnost je právě vyjádřena tou jednou korunou, že je tam historická, umělecká, potom jakoby cena v tom souboru a vlastně i vztaženost k místu. Jo? To, co nás teďka ohrožuje, co se týče těch muzeí, tím, že jsou v těch krajích, tak je to autonomie těch muzeí. Jo? Kraj si předepisuje výběrový řízení, kraj si vybírá ředitele, podle toho to vypadá. Já nevím, nakolik vy jste z galerie a muzeí, abyste to věděli. Je tady někdo? Jo. Dobrý. Takže vlastně preferují se osobnosti manažerského typu,
A výběrová komise prostě je ze dvou třetin diktována úředníkama z kraje. Jo? Takže podle toho to muzeum je majetek, jsou to investiční prostředky, nebo jak se tomu říká, čili když si tam kraj nasadí svýho kádra, tak vlastně tímhle tím vším může manipulovat. A je tady ještě další velmi důležitá věc, že ty muzea nejsou jenom historická a umělecká, který by spravovali trvalou hodnotu, i když ta historická muzea mají zase ještě jakoby další význam v té komunitě, podobně jako přírodovědné sbírky nebo přírodovědná oddělení. Jo? Že to muzeum má prostě svoje okolí a sleduje stav té přírody, výskyty a tohle to všechno. A kromě toho, že tady můžou být nějaký obecní zájmy komunitní těch lidí, jo, a zase soukromí zájmy kde koho, jo, s různýma lokalitama různě nakládat. Jo. Byl to vrch Bělá, že jo, právě v Ralsku, kde se ukazovalo, že by se prostě mohl udělat nějaký turistický areál. Jo. Ten člověk prostě to kupoval měl koupit za velmi hezkou cenu. Naštěstí muzejníci z celé České republiky přírodovědci se schopili, napsali velice krásnou petici, hodnotnou, a ten bych zachránili. Jo. Čili muzea nejsou jenom vlastně památky pasivní, ale je to aktivní instituce, která je významná pro náš pocit identity. Tím, že vlastně je tam skupinka prostě nadšenců, který to zajímá, který se tomu věnují, tak ovlivňují vlastně stav v tom místě. Jo, tady se prostě děje něco zajímavého a každý člověk, který prostě přijde do toho muzea a uvidí tam ty autentické předměty, tak si uvědomí tu hodnotu a tu skutečnost, která se ho dotýká, která vlastně tím, že žije v tom místě, tak se vlastně ten člověk stává sám sebou. To je strašně důležitá. Co důležitá? No. Je tady další takový nešvar. Opora, jo. To nákylek, ano, bohužel zapomíná se na kvalifikaci a na odbornost řídících orgánů jednotlivých galerií. Podle zákona o krajích rada kraje jmenuje a odvolává ředitele. Tečka. To znamená, v praxi to znamená, že klidně může do funkce ředitele obsadit zedníka, nic proti němu, ale možné to je. Není proti tomu žádná právní obrana. V zákoně o muzeích a galeriích z 50. let toto bylo svým způsobem ošetřeno, protože existoval nějaký garanční institut Národní galerie, Národního muzea, který samozřejmě jmenovali se nomenklatury, ale od 60. let, kdy se začaly zakládat nové galerie, neznám případ, že by byl ředitelem galerie někdo jiný než historik umění. Dnes je tendence nahrazovat nebo infiltrovat do těchto funkcí bývalé pracovníky, úředníky odboru kultury nebo politiky, kteří už nemůžou kandidovat ve svém mandátu. Takže se bohužel muzea a galerie svým způsobem politizují. Nechci to taky komentovat a nechci to ani generalizovat, ale ta odbornost bohužel upadá. Hlavně ani není nabídka kvalitních lidí, kteří by měli v muzeologii praxi a byli ochotní tuto pozici zastávat. Takže samozřejmě na kvalitu činnosti to má velký dopad. No a pak samozřejmě, jak říkal kolega ze Slaného, je sice pěkné deklarovat, že máme držet krok se světovými trendy,
když nám teče střecha a máme vůbec problémy tu střechu opravit. I když taky nejde o to, aby plynuli do muzeí a galerii nebetyčné peníze. Jde o to, aby se ty peníze mohly použít na to, na co by se použít měly, aby jsme nebyli zavaleni administrativou, která nám obsadí 90% času, který by jsme mohli věnovat, už neříkám odborné činnosti, ale třeba i péči o stavební technický stav našich objektů. Takže proč se ucházet od granty, když ty granty jsou udělané tak komplikovaným způsobem, kdy není možné na ně v mnoha případech dosáhnout, zase nechci bagatelizovat, v některých případech možná ano, ale samozřejmě i do získání grantů infiltrují všelijaké osobní zájmy a preference a tak dále. Ta další tendence, která je velice nebezpečná, je slučování muzeí s galeriemi. A vypadá to tak, že galerie jako specializované umělecké instituce nebo muzejní instituce pouze na výtvarné umění budou asimilovány pod muzea a pak samozřejmě dochází i ke slučování několika muzeí a tak dále. Tyhle trendy jsou, skoro bych řekla, nezastavitelné a nevíme, jak se tomu bránit. No ono to je, když se na to člověk podívá z druhé strany, jo, tak jak jsi to končila? Čemu se nemáme bránit, nebo nedokážeme bránit? Jo, vlastně, jo, já už vím. To je takové, jakoby, to, jak se to tady v Česku dělá, jo. Ty pánové prostě přišli k moci, mají majetek k dispozici, čili s ním různým způsobem zacházejí, to tady zažíváme od revoluce, jo. Čili oni hledají způsob, jak si to udělat po svým, aby jim to fungovalo, nějaký prostě obecný hodnoty, obecný vztahy pro ně nehrajou roli. Já se obávám, že my jsme v situaci, kdy máme odpovědnost za evropský kulturní dědictví, ale prostě nemáme, není tady politická vůle se k tomu postavit a ujmout se toho. Jo, že vlastně takovýhle... A přitom jsme partnerem, že jo, kunsthistoriků, badatelů z celé Evropy. Ty poklady, které v těch muzeích jsou, to je neuvěřitelné. Prostě, že jo, tamhle v Litoměřicích je Kranach. Je tam naprosto úžasná Kranz, myslím, že se jmenoval ten německý sochař, který tady, že jo, v pozdní gotice vytvořil celou školu následovníků, to jsou neuvěřitelné věci, jo? Čím to promlouvá, jakou kultivovaností, jakou jakoby duchovní silou ty věci promlouvá. Jo? Ale v Litoměřicích je taky no. Které je nechválně známe tím, že vedení nedokázalo ochránit ty sbírky. Možná víte, došlo tam k velkému rozkrádání, které trvalo několik let, teď už věc celá dospěla k soudu, tak záležitost je stará 6 let, někdo je obviněný, uvidíme, kam to dospěje, musíme, ale ty sbírky už se, když se něco vrátí, tak ale jenom nějaké jednotlivosti. Takže zase končím tím, čím se začal, jakým způsobem ty sbírky ochránit a jak pevná by ta legislativa měla být, aby k něčemu takovému nemohlo docházet. A asi dáme ale teď už diskuzi, protože myslím, že už jsme unavní a jsme publikum zahrtili, tak tam je mikrofon, když tak... Jo. No, já bych... Já už jsem začala. Aha. Já pracuji v Národní knihovně. Aha. Ano, knihy nejsou k
knihy nejsou zapsané v účetnictví. To jsem se chtěla tím. Přesně tak. 7 milionů jednotek. A já nevím, do jaké míry jste informováni o tom, v jakém stavu se nachází naše Národní knihovní instituce, kolik let vlastně tam probíhají stavební práce. V roce 2007 proběhla mezinárodní architektonická soutěž, kterou kdo si vyhrál. Pak se rozhodlo, že se radši bude Klaus, protože Klaus řekl, že se připoutá k bagru, tak se to všechno hodilo do stoupy. A já nebudu teď mluvit o tom, jestli ten projekt byl takový nebo makový, jestli bychom se tam vůbec vešli a tak dále. Ale rozhodně mělo být zachováno Klementinum pro historické a hudební fondy a pro slovanskou knihovnu. Mimochodem největší slavistická sbírka na světě, 750 000 jednotek. Já vás přerušu, pan architekt o tom ví možná nejvíc, no. Protože... A já nechci hovořit o architektuře, ale o tom ne, protože v té době byl asistentem pana profesora Přikryla, který vypsal na škole soutěž, ale naprosto víme, co se tam dělo. No. Od doby, kdy padlo politické rozhodnutí o tom, že nová knihovna se stavět nebude, ale využije se pro knihovnu stávající historický objekt Klementina a dostaví se několik depotních bloků v Hostivaři, tak dochází v podstatě k neustálému prodlužování těch staveb. Já mám někdy až takový pocit, že jisté skupině v úřadu dokonce vyhovuje to, že to trvá tak dlouho, protože těch peněz dochází k prodražování hlavně. Těch peněz je na tu revitalizaci Klementina a dostavbu hostivařského areálu hodně. A vlastně v souvislosti s tím ale dochází také k tomu, že ti ředitelé, kteří se nechtějí zcela podvolit diktátu toho úřadu, tak jsou vyměňováni. Takže vrcholu to dostoupilo v letech 2015 až 2017, kdy jsme vlastně měli po řediteli, který byl takzvaným mediálním specialistou, ředitele, který byl posléze, a to jenom 5 týdnů, odborníkem na hru na historické lesní rohy. A teď máme, pak jsme měli 2 roky ředitele, který byl památkářem, který aspoň tedy rozuměl tomu, co se v tom Klementinu děje. Ale protože taky začal zlobit, tak byl vyměněn a máme pana ředitele, bývalého vězeňského kaplana. Takže to je jenom na margo toho, jak vlastně úřady dokážou postupovat proti jakémusi objektivnímu zájmu té instituce a těch sbírek. A dospělo to tak daleko, že my máme dneska, protože stavby se prodražují, Klementinum, ta revitalizace postupuje z nějakých prapodivných důvodů velmi pomalu a navíc se teď přijala rozhodnutí, která, jak říkají někteří moji kolegové, vlastně až znemožní fungování té instituce po dokončení těch stavebních prací. Tak to vypadá už dneska tak, že máme 750 000 nových svazků, starých i nových svazků nedostupných pro expedici. Nevím, čím to skončí, protože myslím, že by se měla veřejnost studentská, akademická prostě nějakým způsobem zepřít
minimálně si vyžádat podrobnou zprávu o tom, proč to tak je, proč to došlo tam, kam to došlo. A co se týká vedení instituce, tak si myslím, že asi by byl nejlepší nějaký kolující mandát mimo zřizovatelskou působnost Ministerstva kultury v tomhle okamžiku. Tak jenom to jsem si tak trochu vylila srdce, ale co se týká muzeí a galerií, protože já jsem taky předsedkyní odborového svazu pracovníků kultury a ochrany přírody, kde teda jsou organizováni lidé z muzeí, galerií, Národního památkového ústavu, ochrany přírody a tak dále, tak víme o tom, že v těch regionálních muzeích prakticky ubývají odborníci, kteří by se zabývali právě správou sbírek, že vlastně sbírky nemají tu péči, kterou by měly mít, že dochází ke zneužívání těch předmětů ze sbírek. Co máte říct, když ředitel vytáhne z muzejního fundusu šaty pro nějaký karneval nebo pro něco takového. Takže ta situace vesměs je velmi tristní. No, já jsem ráda, že jsem mohla tady být přítomna na téhle akci, a protože bez ohledu na politickou stranu mi jde o tu kulturu. Tak budu ráda, když budu mít ještě dál třeba spolupracovat. Děkuji. No, za naš... Tak my jsme si říkali, nebo argumentujeme, ano, archiváli ani knihovní fondy nejsou teda, nebo knihovníci a archiváři si prosadili, starali se o novely zákonu nebo o zákon, prosadili si, že a teda v účetnictví knihy nejsou, samozřejmě knihy ani archiválie z hlediska finančního nejsou tak lukrativní jako sbírky, když třeba dneska Medek se prodá za 6 milionů dolarů a tak dále, tak to jsou astronomické částky, o kterých kdo ví, kdo jak uvažuje. Ten byl určitě zajímavý. Jak si pro zajímavost samozřejmě, zákon předepisuje provádět kontroly v muzeích. My jsme měli za ta léta X kontrol a vyjádření těch kontrol bylo vesměs pozitivní, ale to o tom se nemluví. Na otázku, proč teda třeba, jak je možné, že Muzeum v Litoměřicích za svou, já nevím, 20-letou, 40-letou, protože nechci mluvit jenom o tom období, kdy je pod správou kraje, ale samozřejmě to je několika leta úporná práce, takhle rozebrat sbírky, tak kde ty kontroly jsou. Zkrátka vyžaduje to legislativu, kterou nebude moc nějakým způsobem nebo možné obejít. A kdy bude vyřazen lidský faktor a bude mít ministerstvo, kraje, kdokoliv, nebo založí se úřad, tak prosím, i když to je úředníka na úředníka a k ničemu to nevede, který bude mít povinnost na ty sbírky dohlížet a nebude se toto stávat. Budou sbírky uloženy v kvalitních podmínkách, památky, vis Clementinu, nebudou devastovány, nebudou, zkrátka, nestanou se podnikatelským záměrem, protože nejste jediný, kdo chtěl provozovat, nebo kde se měla provozovat restaurace, nebo nemám už aktuální informace. Tak to rozhodně restaurace tam je, protože denně tam chodí několik tisíc lidí, kteří se potřebují najít. Aha, výborně. Takže je. Ano, čili... to je od vždycky. No, to je jako
Dobrý. No, zkrátka chci říct, kulturní instituce se stávají obětmi podnikatelských záměrů. A to je další z těch nebezpečných trendů. To se osobně domnívám, nesmí. Chtěla bych upozornit ještě na jedno nebezpečí, a tím je zákon, návrh zákona o veřejné kulturní instituci. Nevím, jestli jste o něm slyšeli. Ten zákon zatím přijat nebyl. Naštěstí ministerstvo už ten návrh zákona, byl to senátní návrh zákona, kterým se měla takzvaně řešit otázka politizace vedení institucí. To znamená, tím zákonem se údajně mělo odpolitizovat to vedení. Aha. Ale po expertíze právní vlastně je zcela evidentní, že ten zákon měl hlavně dát naprostou bezbřehou pravomoc ředitelům těch institucí, aby mohli s penězi nakládat pokud možno bez jakýchkoliv zábran. Jako odborový svaz jsme ten zákon kritizovali také z toho důvodu, že předpokládal přechod z platového systému na mzdový systém, to znamená bez odměňování bez jakýchkoliv pravidel. A navíc jsme upozornili na nebezpečí zcizení majetku. Chtěla bych říct, že ten zákon, nebo upozornit na to, že ten zákon vznikl v divadelním prostředí a ministerstvo kultury má stále takový pocit, že by snad byl únosný a že by mohl být přijat s nějakými korekcemi a že by mohl být nepovinný. Což ano. To znamená, instituce by si takzvaně sami rozhodly, zda by pracovali nebo fungovali v režimu příspěvkové organizace nebo nějakém jiném režimu nebo v režimu veřejné kulturní instituce. Mně to připadá absurdní. My se nadále budeme snažit, abychom vysvětlili, že ten zákon je zcela zbytečný, protože vlastně po různých různé napadání i systém příspěvkové organizace je schůdný a je schůdný například i pro sdružování finančních prostředků. Ale chtěla jsem na něj upozornit, abyste věděli, že toto ještě za bukem číhá. Ono toho číhá asi ještě spousta. Každý z nás zná tu svoji oblast a říká si, že už to jedno, ale ta výměna informací je strašně důležitá, protože ty, jak vy říkáte, co za rohem číhá, tak toho číhá spousty. A já nevím, na koho apelovat, než na tu politickou reprezentaci, protože ještě nebezpečnější je možná ta úřednická reprezentace, protože je obsáhlejší a obsažnější a větší. Samozřejmě ten mandát politický se po 4 letech vyčerpá a přece je jenom Nevím, jestli to opravdu není už naprostý soumrak dějin a jestli z toho nějaké východisko ještě lze najít. Já jsem teda z toho pěkně vyděšený, co jste říkala, ne že bych tomu moc rozuměl, jo, ale tak nějak mi z toho vyplývá, že kultura, jo, kultura právní, kultura správní, ta kultura prostě musí být i politická kultura, jakoby vůbec vůle k tomu,
tu společnost k něčemu vést, k nějakému prostě soužití s krajinou, s historií, s tímhle tím se vším, jo. To tady strašně chybí, jo. Ale pozor, tam je důležitá věc, jo. Jako, že politická vůle je nějakým způsobem výrazem veřejného zájmu. Jo? A když ten veřejný zájem není projevený, nebo není takovej, aby... Já mám skoro, jako ne skoro, prostě pocit, že tahle společnost ztratila zájem na svoji sebezáchově. Jako, tohle to jsou úplně ty nejdůležitější věci. Jo? Politická reprezentace ani neví, co by mělo být její poslání a no, samozřejmě by se transformovala a přesně. No. Řeší se otázky dnešního dne, prostě parciální zájmy. Ano. Neustále. No to je rozpad, to je prostě demontáž civilizace. Jo, že jo, tady se mluví o všelijakých jako technických pokrocích a novinkách, jo. A stejný koncerny, nebo stejný, jak se tomu říká, korporace, jo? Nebo stejný, prostě stejným způsobem dochází... No, ale prostě jsou tady tyhle korporace, který ten vývoj ženou nahoru, včetně jakoby mediální atmosféry a tohodle toho všeho, že jo, spousta lidí na to slyší, jo? A zrovna tak v naší společnosti podobný korporace ty lidi ožebračujou. Jako, jo, to je prostě problém s dostupným bydlením, problém s exekucema, problém s čím ještě to. Jo, teďka platy učitelů. Platy kulturních pracovníků. Jo. A za co se demonstruje? Jako, od čeho tady tohle to jakoby je? Jo, já velice věřím v komunity. Jo? Tam, kde prostě mají dobrýho starostu, tam, kde ty lidi jsou schopní domluvit se, to funguje. Akorát se o tom prostě moc nemluví, neví se o tom. No. No ale tak jako ta komunita ho může podržet, jo. Ale vlastně vystoupit s tím zájmem opravdu do veřejného prostoru a domáhat se, jo. Já si nemyslím, že by to mělo být něco jakoby obecního. Jo. Mně velice jako přijde dobrý, že jestli se to teda podaří a usilujeme o ten zákon o muzeích, aby se udělal. Jo. Ale ten je prostě potřeba, aby byl podpořený nějakým veřejným zájmem. Jinak ho prostě zase, jako to bydlení, jako ty exekuce, prostě smetou pod stůl. Aby se nestal kontraproduktivní. No, aby se toho nekopil někdo, kdo zase si tam prostě svoje... Jo, takhle ty to myslíš, jo. Ale nechme možná mluvit, protože už jsme tady jenom čtyři. Jo, to nevadí. Ale hrajeme si na politiku. Byť vyzván, tak zkusím něco říct. Jednak bych se chtěl zastat úředníků, já sám jsem státní úředník, ředitel oblastního letu v Praze. Chci říct především tolik, že úředník dělá jenom to, co mu legislativa dovolí. No. Že úředník, správný úředník věci, které jsou, řekněme, různorodé a pro diskutabilní, tak se rodí ve sněmovní 174, nikde jinde. No. Druhou věcí je, myslím si, že společnost se mění, lidé se mění, že my se na to možná díváme příliš úzce z úhlu pohledu našich životů. Ale za tisíce let lidské existence skutečně ten pohled na hmotné i nehmotné dědictví je různý, variabilní a mění se. A myslím si, že je čas od času potřeba si, řekněme, udělat nějakou definici toho, co vlastně má smysl dělat, co nemá smysl dělat, jakým způsobem má se společnost starat a nestarat o to či ono. A myslím si, že my žijeme v nějakých představách našich, řekněme, o dvě generace zpátky předchůdců, které vytvářely nějaké systémy komplexní péče o památky, knihovny, archiválie, ale my už jsme to nikdy nepromítli vůči současnosti. Já nemyslím, jako, že by měly muzea zanikat v žádném případě, ale
myslím si, že je potřeba čas od času si říct, co ta společnost od takovýchto institucí chce a co ty takové instituce jsou schopny nabídnout. Myslím si, že taková diskuse probíhá buď málo, nebo takřka vůbec. Myslím, že to je na archivech, kdy my žijeme opravdu kontinuálně z těch představy, řekněme, až 19. století. Aniž by se tedy reflektovalo, jak s tou veřejností máme komunikovat, jo? A co ona by po nás měla chtít a co my jsme schopni jistě také dát a jim nabídnout. No a třetí, možná taková marginální notická, která s tím souvisí, že myslím, jak znám kolegy, zejména ve středních Čechách, muzejníky, tak jejich jediným kritériem hodnocení je počet návštěvníků. Nic víc. To znamená, že oni tímto směrem redukují veškeré své aktivity, snaží se dělat kdejakou maškarádu se vstupním za korunu, aby prostě dosáhli počtu návštěvníků 1 000 000, ale zcela rezignovali na nějakou vědeckou výzkumnou činnost, řekněme na nějaké specializované bádání, v podstatě zase žijí z podstaty toho, co ti jejich předchůdci absorbovali, nazbírali, samozřejmě sbírky existují, ale nemají třeba čas ani na to vychovat si nějaké zapálené nástupce, kteří by mohli potom tu změnu nastartovat. Jo? Na nás starých už toho moc není, musí přijít nějaký 20-letý plný života, který prostě budou se toho chopit a tu změnu nějakým způsobem nastartovat. Jinak já zase na druhou stranu mě ten zákon, jak z toho tak popisoval, do těch kulturních institucí, nepřijde tak zlej z toho úhlu pohledu, když já žiju ve státní službě, kde mám pak je všechno rigidně nastavené a pevno a o změně rozhoduje vláda, tak to je taky zkostnatělý systém, který je, není podle mého názoru příliš životaschopný. Já bych naopak nějaké uvolnění jak v platových prostředcích, tak v systematizaci zaměstnanců, tak i v nějakým přístupu obecně k zaměstnancům spíš přivítal. No ale víte, k čemu to povede? To já s váma začnu hned odborářskou debatu, protože nám z toho všeho, z těch analýz a prostě z debat vyšlo to, že do těch institucí je především zapotřebí nalít daleko víc peněz. A pak prostě, protože jestliže si nějaký pan ředitel divadla myslí, že když předělá svou instituci na veřejnoprávní a nedostane vlastně, nebo myslí si, že bude mít tím už lepší podmínky pro práci, tak když zároveň nedostane finanční prostředky do rozpočtu, tak mu to bude k ničemu. A jestliže se rozvolní pravidla pro odměňování zaměstnanců, tak té své vole, které je i dnes při tom tarifním systému, jak vy říkáte, rigidním, poměrně dost, tak té své vole bude ještě víc. Bohužel. Tak ten ředitel, který půjde na ruku všem, to stát bude mít politické zasahování, a zaměstnanci nic. Politické zasahování do řízení se neodstraní taky, protože podle zákona o veřejné kulturní instituci budou fungovat nějaké správní a dozorčí rady, ale zase jde o to, kdo v těch správních a dozorčích radách bude, protože si je tam najmenuje zřizovatel. Bez pochyby máte pravdu, nicméně pořád musím konstatovat, že nedostatek peněz v kombinaci s nedostatkem pravomocí je smrtící. Tak se dá vyčarovat hodně. Když máte hodně peněz a svázané ruce, tak uděláte třeba mnohem méně práce, než za ty peníze. My ani tak nepotřebujeme tolik peněz, jako mít tu volnost, nést odpovědnost za to, jak ty peníze použiju, a mít tu pravomoc absolutní, použít ty peníze tam, kam použít chci. Ale největší problém je ten, že s ředitelem jsou dneska loutky, přes které protékají peníze tam nebo tam. Tak já se necítím být loutkou. Vy jste ředitel. Teď jste se přeprozradil. Já jsem ředitel, co jsem mi říkal. Nepřipouštím, že to tak skutečně může být, nicméně já jsem skutečně přesvědčený o tom, že by se měla posílit spíše
otázka osobní zodpovědnosti jednotlivých osob od všech pravomocí a ve smyslu zvoráš to tak jdeš, tak by to nebylo. Ale musí to být kompenzováno těmi volnými rukami v tom zaměstnanci, tým, postavím si tým, jak já chci, a ne jak mě někdo diktuje. Postavím si rozpočet, jak já chci, ne jak se někdo. A zodpovím si za to, zodpovím si za to. Že tady mám někde globální cíl, globální úkol, který je klíčový a já udělám všechno pro to, aby dostanu. A nemůže si někdo myslet, že budu mít opravdu platové tabulky na nulu, přesně spočtený pro každého člověka, neodměním ho, protože nemůžu moc mu zvýšit plat ani snížit, když nepracuje dobře. Ale týká se to jenom mest, týká se to investic, týká se to prostředku na všechno, na akvizice, na správu sbírek. A ještě k té návštěvnosti správně jste podotkl, to je naprosto absurdní kritérium. Přesně tak, muzeí a z galerii se stávají jarmarky, protože jsou tlaky na návštěvnost. Velkou návštěvnost zvýšíte jenom tím, že dáte hry a chléb, že? Ale kvalitní muzejní a galerijní expozice ani nemůže tlačit na návštěvnost, protože enormní návštěvnost poškozuje ty sbírky, že? Každý všechno chce svoje, že? Všechno unese určitou zátěž. Já se omlouvám, že to budu ukončit tady, jo? No, ne, vlastně si můžeme povídat to, jako už z očí do očí si teďka může. Thank you.
Největší sbírka komisů pro tisku starých tisků, největší sbírka hudební v České republice, největší slavistická sbírka na světě, Knihovnický institut s největší sbírkou literatury o knihovnictví a no, a plus se měli rozšířit, mělo se rozšířit zázemí pro lidi, protože víte, jakých prostorách my jsme tam tehdy pracovali. Když lidi neměli pořád nikam zvláře, ale by se vám uvolnila půjde.
Tak má to nějaké kluci? Jo. Ne, to vám šlo hopem najednou.